Takže jediné, co mě trošku mrzí, že vás nevidím, ale vy teďka za chvilku ani neuvidíte mě, protože já přepnu a budu povídat o Papuji Nové Guineji. A Papua Nová Guinea, příroda, lidé a náš výzkum. Ono je to vždycky trochu složité, když o tom mám povídat, protože já tam jezdím od 1997 jsem tam byl poprvé. A ta země mě nepřestala fascinovat, je to fantastická země. Na druhou stranu, takže člověk by strašně rád povídal o tom, jaká je to fantastická země a zvlášť takový ten, já bych si to dokonce dovolil nazvat střed civilizací nebo něco takového. Uvidíte, ty lidi myslej docela jinak než my, chovají se trochu jinak než my, že jo, ale jsou děsně fajn. A na druhou stranu, my tam děláme nějaký výzkum, my tam můžeme cestovat právě proto, že děláme výzkum v tropickém deštném lese. Takže o tom bych taky něco rád řekl, no ale nejen o našem specifickém výzkumu, ale když se temperátní biolog dostane do tropického lesa, tak je to pro něj něco fantastického. No a v neposlední řadě bych rád se zmínil ještě o jedné věci, a to od roku 2008, každé dva roky, teda letos jsme tam měli jet taky, ale covid je covid, takže letos tam nikdo nejede, ale každé dva roky tam v podstatě fakulta pořádá exkurzi pro 10 studentů, kteří tam stráví 5 až 6 týdnů a pracují v tropickém deštném lese. Nemyslím si, že byste nevěděli, kde je Papua Nová Guinea, ale přece jenom pro jistotu. Tady vidíte Austrálii, tady vidíte severní Queensland, počkejte, já si dám ukazovátko, laserové ukazovátko tady, čiliže tento ostrov, tady to je severní Queensland a tady to je ostrov Nová Guinea. A ostrov Nová Guinea je politicky rozdělen na východní část, která je nezávislou zemí, nicméně v rámci britského Commonwealthu, Papua Nová Guinea, a západní část, která patří Indonésii, já bych si dokonce dovolil říct, je okupována Indonésií. A na severním pobřeží je tady ta krásná zátoka a v ní je město Madang. A v tomto městě Madang existuje takzvaný Nagada Bay, čili zátoka Nagada. Jméno má z doby, kdy to okupovali Japonci a už se udrželo, že jo, za druhé světové války. A tam je domeček, ve které má naše fakulta a Akademie věd výzkumnou základnu. Tak, takže abyste věděli, kde jsme. Tak a proč tam jsme? My tam jsme hlavně kvůli tomu, že děláme výzkum tropického deštného lesa. A tenhle ten obrázek jsem dal sem proto, že takhle si tropický deštní les představuje klasický Evropan na základě četby. Je to strašně zelený, krásně to kvete, je tam černoušek a je to hustý. Že jo? Ty rostliny, které tam jsou, tady máte popsané, to, co vypadá jako monstera, opravdu je velmi příbuzný monsteře a je to jiná aronovitá epipremnum pinnatum, ta liána je mukuna. A nicméně takhle tropický deštní les nevypadá. Tohle to je opuštěná kokosová plantáž. A právě proto, že to je opuštěná kokosová plantáž, tak takhle zaroste a vypadá takhle hustě. Když se podíváme do opravdického tropického lesa, tak tam nic extra moc nekvete. Proč? Protože všechny květy jsou nahoře v korunách stromů 30-40 metrů vysoko. Je tam obrovská tma. Díky tomu, že tam je obrovská tma, tak tím pralesem v pohodě projdete. Čiže když čtete v takových těch cestopisech, prosekávali jsme se mačetou primárním tropickým lesem, tak je to většinou totální blbost. Znamená to, že se prosekávali někde nějakým ruderálem blízko vesnice. Samozřejmě i v tom tropickém lese jsou neprostupná místa, zvlášť na stržích nebo po vývratech stromů, ale klasický tropický deštný les, když je na rovině a nejsou tam vývraty, projdete úplně v pohodě. Co je pro ten les typický, je neuvěřitelná druhová bohatost. Na hektaru tam máme běžně v tropickém deštném lese 100
až 300 druhů stromů. DBH je diameter at breast height, čili výčetní tloušťka, čili že to jsou opravdu stromky, to ne, že by bylo něco jiného. A samozřejmě obrovská bohatost životních forem. Takže pár obrázků z tropického lesa, jak takový tropický les vypadá, tady to vidíte, není to, řekněme, úplně lehce průchozí, ale není to taky, že by člověk musel prosekávat mačetou. A to, co člověka zaujme, je na první pohled obrovská bohatost takových těch různých systémů kořenů. A já jsem říkal, že je tam na hektaru často 300 druhů stromů a některé rody jsou tam druhově strašně bohaté. A tyhle ty krásné kořenové kreace dělá často rod fíkus, jen tak pro zajímavost, v nejbližším okolí, to znamená v okolí, no kam byste mohli při covidu, v podstatě v okolí velikosti okresu, že jo, tak v okolí Madangu najdete asi 70 druhů tohodle toho rodu. Jo? A některý z nich jsou škrtiči, to znamená rostlina, která vyklíčí na kmeni jiného stromu, roste nahoru, dolů pouští kořeny a potom ten mateřský nebo ten hostitelský strom zahubí, ale aby se upevnila v půdě, tak udělá takovýhle krásný kořenový systém. Tohle to je jiný fíkus, takže jenom pro představu řekněte si, kolik my tady máme stromů a tady, když se budu dívat na jediný rod, tak jaká je obrovská bohatost forem jediného rodu a to je rod fíkus. Ještě se k němu vrátím, ale už jsem tam říkal, největším problémem rostlin je to, že v bylinném patře obrovská tma. Ty stromy jsou vysoké, mají dost vláhy, mají dost ne tak úplně, ale mají i nějaké živiny, řekněme, a proto největší kompetice o světlo snaží se vyrůst co nejvýš a udělat hustý zápoj korun. Tak, a ti, co na to nemají, aby sami vyrostli tak rychle, co udělám? Potřebuju se dostat nahoru, nemám na to, vyšplhám po někom. Takže to je typická životní forma, kterou tam najdete, liány. A vrátíme se k těm fíkusům. Tohle to je náš technik, takže tady to jsou strašně šikovní kluci papuánci a ukážu vám jiný fíkus a to je fíkus nodóza. Další věc, která tam člověka praští do očí, je, že slušné evropské stromy, když si chci natrát jabka, jdu na konce větviček. Když si chci natrát čvesky, jdu na konce větviček. Když si chci natrát fíky z tropických fíků, bohužel nejsou jedlé pro člověka, ale pro zvířata, jo, tak často je najdete na kmeni. Podívejte se, tady jsou fíky, které rostou ze kmene kousíček nad zemí. To je jedna věc. A druhá věc, která je tam typická, jsou tyhle ty náběhy, buttresses v angličtině, pilíře. Je to z toho důvodu, že tropický les, jak jsem říkal, největší problém je dostat se ke světlu. Potřebuju být vysoký. Na druhou stranu, v podstatě těch živin není tak moc, a protože je tam teplo, humus se strašně rychle rozkládá. Proto já potřebuju mít kořeny velmi blízko teda k povrchu půdy. A když mám kořeny k povrchu půdy, no tak mě nebudou dost upevňovat na to, abych mohl vyrůst hodně vysoký a vykonkurovat svoje sousedy. A stromy to řeší právě těmihle takzvanými buttresses. Jiný příklad kauliflory je žas na příkladě toho fíkusu, fíkus hispidoides, jiné fíkusy, tady to je fíkus pungens a to je jediný z těch 70 druhů, který jsou tam, který se jakž tak dá jíst, není to úplně ideální, ale jíst se to dá, ten má plody, který visí z větví na takovýchhle šňůrkách. Tady on to má v takovýchhle trsech. Tohle to je hodně primitivní fíkus a tenhle ten ternatán je fantastický tím, že plody nejsou ani na kmeni, ani na větvích, ale na podzemních výběžcích, které jsou okolo toho kmene stromu. Proč? K čemu je to přizpůsobení? Tím se živí vačnaci a aby to ty vačnaci neměli daleko, tak je mám hezky pěkně na zemi.
Tak a ještě pár dalších příkladů. Říká se, že tropy jsou muzeem. A to muzeum archaických životních forem, jedna z nich, těch životních forem archaických nebo archaických skupin rostlin, jsou anonáce. A tohle to je příklad jedné lokální anonácky, která má velmi archaické květy a taky kaulifloru. Další věc, říkal jsem, je tam obrovská tma. A když je tam obrovská tma, tak malá semínka nemají šanci, když vyklíčí, budou ve tmě. To znamená, že semínko potřebuje nějakou zásobu energie a proto ta semena jsou velká. A tohle to je entáda, taky z čeledi fabáce, čili bobovité. A tohle to je takovej lusk. Klasický lusk, vypadá to, jmenuje se fazeoloides, čili je fazolovitá, akorát ten lusk je metr a půl dlouhý a ty jednotlivé fazolky, které v něm jsou, mají 8 cm v průměru. Spousta orchidejí. Tak. A další věc, která je tam moc hezká, říkali jsme, že tropický deštný les i z hlediska geologické minulosti byl relativně stabilní. Neznamená to, a dneska je to jednoznačně dokázané, že nás tady válcovaly doby ledové, tropy, ne že by ty v době ledové nepocítily. Tam byly velké změny, nicméně předpokládá se, že ostrůvky tropického deštného lesa z planety nikdy nevymizely. Díky tomu tam vyšlo k pevným mezidruhovým vztahům a nejhezčí jsou vztahy, a pár jich tady ukážu, různých tropických druhů smravenci. A tadyhle to je jedna pryšcovitá rostlina. Zas člověk by, když zná české pryšce, na pohled neřekl, že to vypadá takhle, ale je to strom a ty stromy využívají nebo mají mutualistický vztah s mravenci pro různé způsoby nebo pro různé účely. Tihle ti mravenci z rodu Camponotus, větvičky rostou sami od sebe, že jsou duté, a mravenci si do nich prokoušou tyhle díry. Říká se tomu domácí a domečky pro ty mravence. Ty mravenci jsou strašně agresivní. To jsme zkoušeli, že když se tam o tenhle ten strom opřete, tak na prnutí mravenci okamžitě takhle se začnou z těch korun valit dolů. No, ale my bychom to asi, nám by to zase tak moc neudělalo. A když tam přijde housenka, mravenci ji sežerou. Skvělá obrana proti herbivory. Tak, abych neměl jenom vlastivědu, ale měl i nějakou vědu, tak když právě do těch tropů přijdete, tak najednou najdete různé formy, které z Evropy neznáte, a když je znáte, tak vypadají úplně jinak. Tady to je taková představa, jak vypadala evoluce cévnatých rostlin. Jestli se učíte, že mechorosty jsou mechy a játrovky, tak to evolučně podle velmi posledních představ asi úplně neplatí. První se oddělily játrovky, potom se oddělily mechy, potom se oddělily hlevíky a pak ostatní, a pak teprve cévnaté rostliny. Jo. To je první věc. A druhá věc, oddělily se v rámci cévnatých rostlin nejdřív plavuně a potom se to rozdělilo na semenné rostliny, nahosemené a krytosemené, a proti ním kapradě a přesličky, ale kapradě a přesličky nejsou dvě oddělené skupiny, přesličky spadají dovnitř kapradin. To si můžeme za chvilku ukázat. A já to říkám tady proto, abych ukázal, jaké zajímavé z těchto těch forem tam najdete. Vy znáte játrovky, které jsou na kmeni stromu, na kamenech, ale tady je zvláštní forma epifilický, to znamená játrovky a taky lišejníky, které rostou na povrchu listů. Že jo, proč se to v tropech vyskytuje a u nás ne? No, vzhledem k tomu, že u nás listí po 5 měsících opadá, no tak by ta játrovka měla krátký život. Jestliže takovýhle vytrvalý list vydrží několik let, no tak v tom případě se to ty játrovce vyplatí, než ten list spadne, tak na něm vyrůst. Hezké mechy. Všimněte si, tady jsou listy nějaké zázvorovité rostliny. Tohle to je Dawsonia, Dawsonia, který je mech blízký našim ploníkům, akorát je pravděpodobně největší na světě, dosahuje výšky až 50 cm.
No a potom říkal jsem, první se oddělí teda plavuně. No a tohle je, myslím, Selagina novogvineensis přímo. A tohle to není kapradí, jak by člověk čekal, ale takhle vypadají i některé přesličky. Tohle je přímo Selaginella, což je rod, který máme tady za rohem v Alpách, a to znamená vraneček. A fantastickou skupinu tvoří kapradí. A kapradí do kapradí, teda taxonomové počítají nyní i přesličky. A tady máte nějakou představu, kde se dělily různé kapradiny. A tady máte jednu větev, Ophioglossales, co jsou hadí jazyk, a z našich tam patří taky vratička, a Psilotales, to jsou takový hodně divní kapradiny, a vždycky se do nich počítali. No a potom se z toho oddělujou, nebo do těch kapradí potom Equisetales, to jsou přesličky. A pak tady máme různé další. A tak já bych rád pár těch kapraďorostů odtamtud, nebo kapradin teda odtamtud ukázal. Tohle to je taky kapradí, to je to divný. To je jedno epifitický kapradí a je to Psilotum. No a tohle to je právě ten hadí jazyk, Ophioglossum. A zajímavý je, že to je úplně stejný rod, a to chci ukázat, že najednou, když přijdete do tropů, tak ty kytky nepoznáváte. A jsou tam často úplně taxonomicky jiné skupiny a čeledi. A když přijdete na čeleď, kterou znáte, no tak tohle to vám přijde hodně divný, Ophioglossum pendulum, no a najednou si uvědomíte, že tenhle ten hadí jazyk obecný je kytka, kterou máme v České republice. Čili je stejný rod a vypadá hodně, hodně jinak. Takový další, já to vemu hodně rychle, různé typy, teda kapradin, tohle to je taky kapradina, to by člověku přišlo divný. No a nejfantastičtější, a já se k ním dostanu, to je z naší studentské exkurze stromovité kapradiny. Stromovité kapradiny, když uvidíte, tohle to je z vegetační formace, které se říká Triphen savana, čili savana s stromovými kapradinami, tak to je něco strašně hezkého a něco fantastického. A další obrovské kapradiny tam najdete. Zase kapradina, tohle je slezíník, Asplenium cymbifolium. A z tohohle toho my máme tady v České republice taky řadu druhů. Akorát vypadají dost jinak a nejsou epifitické. No a tady to je naopak taky z polypodiáce, čili osladičovitý. To je přímo ta čeleď, kterou známe, jo, a kterou tady máme. My tady máme přímo ten osladič, ale tohleto platycerium většinou známe jenom z květinářství. A další fantastickou skupinou jsou nahosemený rostliny. Jo, my známe nahosemený a víme, že když řeknete u nás nahosemený, jsou to jehličnany. Tak jak můžou vypadat nahosemený, patří tohleto gnétum, který má takhle široký listy, a navíc ty listy jsou skvělý tím, že se z nich dá udělat špenát. Takže to je jedna zajímavá věc. A tohleto je podokarpus, to už je opravdický jehličnan. Čili že jehličnany můžou vypadat i takhle. Čili že zase ukázka toho, že když přijdeme do tropu, ty kytky i z čeledí, který známe, vypadají jinak. A dokonce je to regulární jehličan, dokonce řádu Pinales, čili borovicotvary. A teďka pár dalších divností. Tahle ta kytka, který je epifit, je příbuzná našim svízelům, čili patří do čeledi rubiáce. A já ji tady mám z jiného důvodu, a to, že tam vidíte tuhle tu bulvu. Nač je tahle ta bulva dobrá? No, říkal jsem v tropech, prší tam jak diví, spadne tam kolem 4000 mm srážek za rok, takže o vodu problém mít nebude, ale když jsem epifit, no tak těch živin na tom kmeni není moc. Jak si ta kytka ty živiny opatří? Zas na to mám mravenečky, že jo? Takhle vypadá ta bulva, když ji rozříznu, a to jsou zase domácí, a to jsou domečky pro mravence. Mravenci loví v širokém, dalekém okolí a tam žerou. No a co se rýmuje na tohleto, tak vevnitř defekují, že jo.
No a když defekují, dostanou tam dusík, dostanou tam fosfor, mravenci jsou spokojení, mají domeček, kytka je spokojená, má živiny. Takže to je taky jeden hezký příklad hezké spolupráce. Tohle to znáte asi hluchavkovitý. No a tohle to je liána z čeledi hluchavkovitých. No, mně se to na hluchavkovitý teda moc nezdálo, ale patří to do té čeledi. Čili já bych měl problém, i když tam přijedu, abych řekl, ano, je to tato čeleď, i když bych viděl ty květy. Tak, potom nějaký hezký z aronovitých, to jsou prostě jenom hezký rostliny, takže já je probíjdu rychle. A naopak tohle to je tráva, že jo. Takže zase, když vidíte trávy s takhle širokýma listama, taky vám to nepřijde z evropských zkušeností tak úplně normální. A čeleď, která je tam hodně rozšířená a je moc hezká, jsou zingiberáce, čili zázvorovití. Ano, to jsou ty, který, když byste měli zázvor nebo kurkumu, tak to jsou ty, kterých podzemní orgány bychom rádi jedli. A tam je zajímavý, jakým způsobem tyhle ty kytky kvetou. Rod Alpinia má květy jako naše slušné rostliny z této skupiny na konci větví. Ale když přijdeme k rodu Hornštétia, tak zase, protože jsou roznášeny vačnaci, tak mají květy přímo u báze toho stonku. No a potom je úplně divná kytka, která patří do rodu Ettlingera, která má květy, které jsou zase na podzemních výběžcích vzdáleny kus od stonku, ke kterému patří. Takže to je taky taková zajímavost. No a teďka zůstáváme k tropickému lesu, co se stane, když ten les někomu prodáte. Tady ten les prodal Japoncům a oni tam udělali takovouhle paseku a místo toho, aby tam měli tropický deštný les, který má 100 až 300 druhů stromů na metr čtvereční, no tak tam vysazujou exotické eukalypty. Tak, a teďka trošku, co tam my děláme, aby byla představa, čím se ten náš výzkum může zabývat, tak dneska se stává novým standardem výzkumu tropického lesa takzvané 50-hektarové plochy. To jsou plochy, které mají 50 hektarů, jak už ten název říká, on se tomu říká Forest Dynamic Plots, a tohleto centrum to koordinuje po celém světě. A princip je jednoduchý. Pro každý strom, který má výčetní ploušku, čili diameter at breast height, to znamená průměr v prsní výšce, lesnický prsa jsou z definice v 1,30 m, tak v této výšce změřím a určím a zaznamenám přesnou polohu každého stromu. Tak a jednu takovouhle plochu, není jich na světě moc, tak jednu takovouhle plochu tady máme. Tipněte si, kolik takovýchhle stromů, který má diameter at breast height 1 cm, kolik takovýchhle stromů na 50 hektarech najdete. Tipne si někdo? Vy jste si museli unmute mikrofon. Tak třeba 1 000 000. No to ne. To ne. Ale vlastně třetinu. Třetinu z toho. Něco mezi třetinou a čtvrtinou. 290 tisíc přibližně. Takže vlastně jste se tak moc nespletla. Jo? Řádově jste se trefila, hezky. Jo? A k čemu nám to je? No z jednoho okamžiku to nezjistíme moc, ale opakuje se to po 5 letech a existují na to statistické metody, které zjišťují, jak sousedi, který máte, ovlivňují, jestli přežijete nebo nepřežijete, jestli je nějaká zákonitost v tom, který druhý můžou a nemůžou růst blízko sebe a takovýhle věci. A je to z toho důvodu, že ptáme se, na čem závisí mortalita a podobně. A tady máte, jak to vypadalo. My jsme měli na té 50-hektarové ploše, do které se jezdí na tu exkurzi, že jo, tak jste měli těch 290 tisíc stromů, který patřili 535 druhům.
a 91% bylo do 10 cm a 328 stromů mělo víc než 50 individuí. A jenom, abyste si představili, každý strom musí být označen maličkým štítkem a kdyby každý štítek měl 10 gramů, tak to znamenalo, že my jsme tam museli dostat 3 tuny štítku, jenom štítku, který se tam dostali. A proč se to dělá? Protože základní otázka pro tropický les, kterou se ekologové zabývají a je to zábava na dlouhé roky a roky, protože do dneška není jasný, jak je to možný, jak to, že takové kvantum stromů spolu může koexistovat. Jak to, že jeden z nich, který je nejlepší, nevykonkuruje ty ostatní. Jo, na to musí být nějaký mechanismus, protože kdyby ty stromy se něčím lišily, tak jeden z nich bude úspěšnější a ten ty ostatní přeroste. A je na to řada vysvětlení a jedna z těch teorií je dneska docela prominentní a to je Jensen-Connellova hypotéza. A v podstatě ta hypotéza vám říká, že semena padají blízko mateřského stromu. Jablko nepadá daleko od stromu, platí, že jo. A teďka, no dobře, no tak padají blízko stromu a jak to, že teda ten druh, který těch semen bude mít nejvíc, nebo který ta semena bude mít nejúspěšnější, jak to, že ty všechny ostatní nevykonkuruje. A to je daný tím, že v tom pralese je obrovské množství druhů, které ta semena mají rádi jako potravu. Ať už jsou to hmyzáci, kteří je žerou, ať už jsou to houby, kteří na nich rostou a často patogenní houby, které ty semenáče zahubí. No a mateřský strom spolu se svými semeny rozšiřuje taky specifické herbivory a tady je důležité, že jsou specifický, to znamená, že jsou naučený na ten jeden druh. Znamená to, že tady to máte křivku, kam padají ty semena. Když jsem daleko od stromu, tak mám malou pravděpodobnost, že se tam dostanu. Nicméně, když jsem blízko u stromu, tak mám velkou pravděpodobnost, že to moje semeno splesniví houbou, která je na ten strom teda přizpůsobená a naučená specifickým herbivorem, který zrovna tyhle ty semena umí jíst. A díky tomu nejvíc semenáčů přežije ne tam, kde je nejvíc semen, ale tam, kde se nějakým způsobem rozumně vyrovná to, že tam ještě dopadají semena, ale ještě tam nedopadá, nebo ještě se tam nedostane tolik těch škůdců. A abychom tohleto mohli nějakým způsobem testovat, tak právě na to se používají ta data, která máme z těchto ploch. Dá se to dokázat řadou způsobů. Máme trvalé štverce na semenáče, provádíme experimenty, kde se snažíme užít například fungicidy, abychom dokázali, že tohle to bude fungovat, když to nepostříkáme fungicidy a podobně. Tady máte jeden takový štverec, pomocí kterého zaznamenává Lucka Houtková, moje PhD studentka, která zaznamenává už šestý rok, protože tam už začala jezdit už jako bakalářka, tak zaznamenává, jak přežívají semenáče ve tmě tropického deštného lesa. Ale nejen tropický deštní les, takže tohle to bylo ukázka jedné věci, kterou tam děláme. Nicméně ta základní otázka, která je, to znamená, jak to, že tolik druhů může koexistovat, tak ta se prolíná celým naším výzkumem. A teďka bych rád ukázal některá jiná společenstva, která tam jsou. Mě fascinují mangroves, mangrove. To jsou porosty, které se nalézají na slaných, na březích slaných vod. A vidíte, že jedním z největších problémů pro tyhle ty druhy je, jak se v tom bahně ukotvit. A mají proto krásné tyhle ty chudovité kořeny, tohle je asi rizofora s největší kvantem. No a tady máte domorodé rybáře, kteří mají takovýhle krásný tradiční loďky s vahadly, které je stabilizují. A takhle vypadá ten kořenový systém, moc hezký. A tahle ta rizofora má moc hezký vymyšlený semena, protože semena, tohle je prodloužený hypokotyl
a to semeno, když padá, tak padá jako, jako letecká puma a zapíchne se mezi ty kořeny a tomu pomůže i zapíchnout se do bahna a přežít například výkyvy, teda při přílivu a při odlivu. A z toho pobřeží se dostávám k obyvatelstvu. Nás to tam prostě, první, co člověka fascinuje, tak jsou obyvatelé tamní vesnice. A tady máme, jak vypadá takováhle hezká vesnice rybářská na pobřeží. A je tady jedna strašně... Počkejte, tady měla být šipka. Tak ta se tam neobjela. Tady měla být tato jedna strašně důležitá palma. A když se podíváte na naše studenty, kteří okusili produkty téhleté palmy, napadne vás, která palma to je? Nenapadne? Co asi studenti dělali, když mají takhle červený jazyky? Žvíkali betel. Takže tohleto je betelová palma. Jo? Tohleto je betelová palma. A to je základ veškerého společenského života, protože jako u nás tady přijdete, šéfe, nemáš cígo, pojdem si zakouřit, já jsem nekuřák teda, jo? Ale je to taková klasika, tak tam, hele, pojď zažvejkáme, jo? A abyste mohli žvejkat, tak potřebujete oříšky téhleté palmy, areca catechi, betelový palmy, k tomu jehnědy pepřovníku piper betle a nehašený vápno, který se tam vyrábí vypálením a rozdrcením lastur. Vemete betelový oříšek, rozžvíkáte, potom do nehašeného vápna namočíte pepřový jehnědy a přikusujete. A máte potom takhle krásně červený jazyky a je to něco jako kafe s rumem, jste mírně ožralí a mírně vás to nabudí. Jo? Takže to je, jakým způsobem tam probíhá společenský život. A podobně jako šéfe, nemáš cigo, hele, nemáš kambank, tak se říká tomu nehašenému vápnu, mám a nemáš dáku, to je ten pepřovník. To mám zase já, tak pojdem, vemem někde betelový oříška a jdem zažvejkat. Tak, jiní vesnice, a tohle to je dost netypický, protože tuhleto palmu byste možná poznali, to je palma kokosová, a velmi zřídka si ty vesnice staví takhle blízko těch kokosů a to máme zkušenosti s našima klukama, když jdem teda někde kokosovou plantáží a začne foukat vítr, hned se koukají nahoru. Kdyby kokosák spadnul a spadnul vám na hlavu, může to být terminální zážitek. Tohle to je jeden náš technik, Martin Kasbal z Highlands a tady mi vysvětoval Papuánci, tradičně lovili. Lovili lukem. Ale protože jsou v pralese, tak nemůžou střílet na dálku, protože na dálku krz prales neprostřelíte, takže střílejí na blízko. Za to mají šípy, které jsou uspůsobené teda špičkama tak, aby byly ideální pro danou kořist, že jo. Čiže Martin mě to vykládal anglicky, já se pak dostanu k jazyku, ale naši technici umějí velmi slušně anglicky, že jo, tak říkal, this is for birds, this is for pigs, this is for human beings, no já jsem na to human beings trošku teda zatuch, že jo, než jsem pochopil, že to myslí úplně vážně, teda to bych zatuch ještě víc, a on viděl, že jsem zatuch, že tak říkal, can be used for pigs also, čím si myslel, že mě uklidnil. Jo, takže tohle je způsob lovu. Další věc, kterou jsme se od nich naučili, tak byla teda papuánský papiňáček, že jo. To jsme byli na výletě, kde jsme ulovili, respektive oni s náma, nebo respektive my jsme byli na výpravě, kde jsme chtěli udělat nějaký vzorky a sebrat nějaký vzorky a oni každý takovouhle cestu berou jako lovecký výlet, nicméně nic neulovili, ale našli strom, ve které byla velká kolonie kaloňů, no a tak hnedka pokáceli mačetama strom, lovci jsou špatní, ale mačetama pokácají velký strom velmi rychle, že jo, a kaloni, jak jsou zvyklí, tak když se začne mlátit do stromu, tak do té dutiny ještě hloub zalezou. No takže zůstali v té dutině a oni ulovili asi 60 kaloňů, který se potom opálili nad ohněm, vyvrhli, a dali se tady do těch bambusových tyčí, ucpali sladkýma bramborama, batáty, to je tohleto,
a potom máte to papiňáček, protože je to trošku pod tlakem, je to papiňáček s timerem, protože když ten bambus začne hořet, kaloň je udušený. No a kaloňátka, který by byl jenom jednohoubky, tak si papuánský děti roznesly jako hračky domů. Tak, a tím se dostáváme k mému velmi oblíbenému tématu, a to je jídlo. Papuánská strava je tradičně bylinná a velmi chudá na bílkoviny, nicméně, kolik máš prasat, tak vážený si občan, teda klanu, a způsob, když se to prase jí, tak to musí být velká sláva. A způsob, jak se prase upravuje, je mumu. Ti z vás, kdo četli dva divochy, tak je to v principu totéž, co sítnu hrnec, vykope se obrovská jáma, nažavějí se šutry, šutry se naházejí do jámy a v banánových listech, tohle jsou banánové listy, se zabalení vepřový z toho prasete, dá do té jámy, přidá se různý zázvorojidi, sladký brambory a všechno možný a pak je z toho takhle nádherný mumu. A ten máte obrázky, mi se úplně zbíhají sliny. Tak. A další teda zase kvíz, co tam náš student spolu s Kenetem, naším technikem, pojídají. Tipne si někdo, co to pojídají? Je to ságo? Není, ne. Ale ságo se tam jí taky. Cukrová třtina. Takhle vypadá jejich cukrová třtina. Uvažuje se, že cukrová třtina může být mít jeden z původu i tady v té oblasti a když se oloupe, tak se potom rozžvejká a opravdu z ní teče nádherně sladká šťáva. Akorát si musí dát pozor, ta kůže, že jo, v uvozovkách je dost pevná, já jsem si na tom vylomil zub. A dokonce už jsem umělej možná. Takže musíte si dát pozor. Další technologie, kterou jsme se naučili, Když je žízeň, tak i papuánci vědí, že i když jsou tam kaluže, tak z těch kaluží se nepije. To je strašně, to je furt nebezpečný. Že jo? Nicméně, když chcete opravdu sterilní vodu, ideální jsou liány. Protože liány mají cévy, které jsou strašně velké a když tu liánu useknete, tak z ní vyteče tolik vody, že se docela slušně napijete. Akorát si musíte dát dobrýho majzla, to je jeden náš student a to je Kenneth, který mu dává tím způsobem napít. Musíte umět, a to je ukázka, že Papua je jedna ze zemí, kde znalost rostlin může rozhodnout o tom, jestli přežijete nebo ne, že jo. Protože ta liána by měla patřit do rodu Uncaria, což jsou mimochodem zase rubiáce, to znamená stejná čeleť mořenovitý jako naše svízele. Nicméně velmi, velmi podobná liána, která tam je a ze který taky poteče takhle voda, která by se teoreticky dala palit, by patřila do druhu strychnos a co je strychnin, asi všichni víte, že jo. To se papuánci vždycky strašně baví a říkají, haha, a to kdyby se napil, you by die, hurry up. To by strašně rychle umřelo, to by byla sranda. Takže taková škodolibost, to je asi úplně mezinárodní a všichni se tím strašně baví. Ale jako samozřejmě, že by nás nenechali, jo, ale prostě je ta představa každého nějakým způsobem pobaví. Takhle vypadá strychnost, jo? Čiže když bude ta liána takováhle, tak z toho nepít. No, někdy je tam to botanizování obtížnější, kmenové války jsou tam pořád, ale k tomu se možná ještě dostanu. Čiže takhle, když botanizujou v některých oblastech, tak možná můžete někdy potřebovat ochranu. Samozřejmě tohle to je, že se botanizuje na území, kde potřebuje udělat průzkum, teďka myslím Exxon, takže ten může zaplatit každýho. Že jo? Akademický botanický výzkum se dělá zcela bez ochrany a když jdete na rozumná místa, no a ten akademický botanický výzkum taky nepůjde na místa, která jsou tímhletím způsobem ohrožená, že jo? Čili, že tam se dá jako botanizovat relativně bezpečně. Další jako zajímavá věc, která tam je, je teda rovnost pohlaví. Tradičně tam bylo to, že chlapi válčili a ženský se starali o všechno ostatní a bránili ty ženský, že jo. A kmenový války, přestože tam furt jsou,
tak přece jen velmi výrazně poklesly, protože chlapi se naučili akorát dělat politiku vesnickou a všechno ostatní dělají ženský. Takže když potřebujeme ve vesnici najmout nosiče baťohů, že jo, protože my bychom třeba to nedali a to, tak přijdem do vesnice, mama bajkám, ženský půjdou, že jo. No a samozřejmě děti vemou sebou, čili ženská veme dítě na krk, v obrovský baťoch, ve kterým si nese ještě věci ze zahrady a k tomu ještě náš baťoch, aby drželi všechno. Tak a když jsme u toho, tak když já jsem tam v 97. začal jezdit, tak Papua měla přibližně 4 a něco milion, teďka bude mít hodně blízko k 8. Nicméně 8 milionů lidí, a předtím to byly 4 miliony lidí, mluví 800 různými jazyky a jazyky, které se liší podstatně víc než čeština a finština. Čiže totálně odlišné jazyky. Co se s tím dá dělat, že jo? Dokud každý kmen měl svoje území a když na to území přišel někdo, kdo tam nepatřil, no tak byl po právu sežrán, tak jste se těch pár jazyků těch sousedních kmenů naučili. Nicméně v okamžiku, kdy se začaly stavět města, no tak města, ve městech se setkávají lidi z velmi různých kmenů a potřebovali nějaký společný jazyk, nějakou lingua franca a tou lingua franca se stala Pidgin, Melanesian Pidgin, což je fantastický jazyk, který já miluju. A tadyhle vidíte nápis na místním trhu, který je psaný v Pidgin. Pidgin má slovní zásobu z 80 až 90% anglickou, zbytek jsou melanéským původní výrazy. Spelling je v podstatě německý, to znamená v podstatě piš jak slyš. Čiže tohleto se čte public notice, čili veřejné oznámení. Čiže svým způsobem je to foneticky psaná angličtina, ale k tomu ještě přijde krásná věc a to je melanéská mluvnice. Hezká věc je, že mají dvě předložky. Long a belong. Belong znamená patřící. Čiže law belong market je zákon patřící trhu, čiže jak se chovat na trhu. Čiže to, co mám na hlavě, je grass belong head, čili tráva patřící hlavě. A další předložka je long. A ta znamená před, za, u, vedle, do, z, prostě všechno ostatní je long. Což tu gramatiku docela zjednoduší. A tady jenom přečtu a vysvětlím, co je co. Tambu true long. Tambu je tabu, čili zakázáno. Tambu true je přísně zakázáno. Kdyby bylo něco ještě super přísně zakázáno, tak by bylo tambu trutru. A long je ta předložka. Co se nesmí dělat? Spätim bia, buaj. Buaj je betel, čiže vy, to jsem zapomněl říct, když vejkáte ten betel, tak máte hubu potom plnou takový červený slinitý kaše, ale nesmíte to polikat, to by vám bylo blbě a tuhle tu červenou kaši elegantníma obloukama vyplivujete. A to se právě nesmí na tom trhu dělat. A tady, kolik za to zaplatíte, kdo bude plivat betel, dostane kina. Kina je asi 8 korun, čiliže směšná pokuta, i když tam to je víc než u nás 8 korun. Jo? Tromoj pípia vyhazovat odpadky, pite long market. Pite znamená fight. Oni nejsou schopni vyslovit F, čili místo F vyslovujou P. Pike Long Market, poprat se na trhu. A to už je 50 kina, to už je něco. Tolet Long Bus. Kdo si tipne, co je Tolet Long Bus? Tak jako typu, že bus bude autobus prostě. A tolet jako, nevím, jakože představil bych si prostě, že se jako v buse nesmí defekovat, ale... Ano, je to přibliž, tolet jste uhodnul správně, ale bus není autobus, ale je to buš jako křoví.
čiže nesmíte vekřový, jo? Takže, ale jo, ale to jste se skoro trefil. Čiže vekřový nesmíte, za křový zaplatíte kina, to je 8 korun. To je méně než tady na záchodku na hlavním nádraží v Praze, že jo? Tak, a hezký je Spakman i Come Long Market. Spakman je ožralej. Čiže ožralej přijde na trh, give him advice, poradíme. Jo, a ještě kdo si tipne, co je tohleto, second hand clothes? Oblečení z druhé ruky. Ano, oblečení z druhé ruky. No, že to je krásný. Takže já ten jazyk opravdu miluju. Ještě tady ukážu jednu, tohleto je tričko s popisem teda potápěče a diver, long, to je ta předložka, sol vara, sol je sůl, vara je voda, slaná voda, čili moře, long zase madang. No a tady mě se líbí tohleto, kilok bilong klukim, hamas mo win is tap. Kilok je klok, čili budík, blong je taky bilong, patřící, lukim je koukání, hamas, není hamas, nějaký teroristický, ale je to how much, mo je more, win je wind, i stab zůstává. Budík patřící koukání, jak moc větru ještě zůstává manometr. Jasný jak facka, jo. Čili, že ten jazyk já strašně miluju. Ještě mají jednu věc, která se mi líbí a mají to, že vyjadřujou dokonavost děje slovesem penis, jo, což u Evropana vzbudí asociaci s nějakým úplně jiným slovem. Nicméně penis je odvozený z anglického finish, ale protože neříkají f tak a š, tak z finish je penis. Čili, že milukim, dívám se. Milukim penis, vidím. Stejně tak killim někoho, jo, tak to je jenom beat. Killim and die, beat až upadne. A teprve killim and die penis je teda definitivní zabít, že jo. A další hezká věc jsou opisy, že jo, čili, že oni opisujou všechno, jak už jsem říkal, grass belong head je tráva patřící hlavě. Grass belong pisin jsou ptáci, čili tráva patřící ptákům je peří. Jo. Stejně tak třeba susu je výraz buď pro dívčí prsa nebo pro mlíko. A to oni nějak nerozlišujou. A někdy to je i výraz pro celou ženskou. A banis je plot. Čili, že banis belong susu je plot na mlíko, čili pod prsenka. A stejně tak, že oni tradičně chodili nahoře bez, dneska už ne, ale byla to tam tradice, že jo, čili, že prepubertální dívka se říká inogatsusu, která ještě nemá prsa. Pubertální dívka je susu i sanab, čili je prsa, které jsou zpřímený. A postpubertální je potom susu i pull down penis. To znamená, pull down je fall down a penis je dokonavost, nevratnost děje. Takže, a ještě mají jednu nádhernou věc, která mě fascinuje. Oni mají my, dva typy my. Takzvaný inkluzivní a exkluzivní. Když řeknu you me, to je inkluzivní, to jsme my včetně toho, ke komu mluvím. A když řeknu me pela, tak jsme to my, ale ne ty. To znamená, když řeknu jdeme jíst a řeknu you me go kai kai, jdeme jíst a ty půjdeš s náma. Když řeknu me pela go kai kai, myslím na jistý se o sebe postarej. Jo? Moc hezký jazyk. A podívejte se, tipnete si, co to je za knížku. Book Bible. Bible, no. Čili, že do toho jazyka byla přeložena Bible, vycházejí v něm noviny, vysílají v něm komerční stanice. Zajímavý je, že komerční rádiové stanice vysílají častěji z pidgin, zatímco televize, která je pro ty vzdělanější, vysílá v angličtině.
Tak a teďka něco, jak se živějí. Jíme z vlastních zahrádek. Taková ta klasická věc, zahrádky, polikultura. Jo, tady to je banánovník a tady to jsou sladký brambory. Podzemnice olejná, takže vidíte, tropy jsou úplně kosmopolitní, čili že všechny potraviny jsou z celého světa. Tohle to je skvělý strom, ten miluju mango. Prostě to, co tady Kaufland prodává, je hnus. Prostě když máte zralý mango, tak to teda, to je něco. Mučenky, ty jsou taky moc dobrý. Taro, tohle to je takzvaný taro konkon, čili čínský taro, který ale pochází z Jižní Ameriky, ale tam se dostalo přes Hongkong, takže je to hongkongský taro. A co je fantastický trhy? Žádnej evropský unifikovaný banán. Desítky a desítky různých typů banánů a přejedete do jiné oblasti a mají tam zase jiný typy banánů. Senzace. Něco o zvířatech. Jsme za Wallaceovou linií. Jenom pro připomenutí, Wallaceova linie prochází kousek na západ od Nový Guineje a v podstatě odděluje faunu laurázijskou, prezentovanou převážně placentálníma savcema od fauny gondvánský, to znamená Austrálie a Nová Guinea. A díky tomu, že jsme teda za Wallaceovou linií, tak v tom okamžiku tam máme hodně vejcorodých, čili že ježury, paježury, jako tady, nádherní zvířata, anebo vačnatce. A z vačnatců, co je pro ně specifický, jsou stromoví klokani. Tady jen budu mít několik druhů, to je zoologický, několik druhů stromových klokanů, úplně fantastický zvířata. A tohle to jsou naopak zase kluk, kterýmu oni říkali panda, protože je to fanda a oni neumějí vyslovovat to F, tak fanda pro ně byl panda. A ten má malýho valabyho, malýho klokánka, který ho chytil právě na té exkurzi. Taky už teďka dělá PhD na Papuji. Moc hezký zvíře. A dalšíma teda zvířatama, které patří k vačnacům, jsou kuskusové. A pár teda dalších zvířat, když se mluví o placentále, kteří placentálové tam budou nejhojnější, přece jenom se nějaký placentální savci tam dostali za tu Wallaceovu linii, že jo, tak tohle to jsou různý fantasticky tvarovaný netopejři, čili letouni. Kaloni, že jo, a normální ostatní netopejři se tam dostali. No a fantastický bohatství ptáků, to je ornitologický ráj, takže tady mám jednoho velmi zajímavého. Lemčíci jsou zvířata, který ptáci, který kromě toho, že si stavějí hnízda, tak si stavějí takovýhle altánky, budoáry, bowerbird je to v angličtině, a to je čistě na lákání samiček. Kdo si postaví lepší altánek, získá lepší samičku, se kterou tam pak dělá takový ty námluvní tance. Tohle to je holub korunáč. Můžu se ještě k tomu lemšíkovi? Prosím? Ještě dotaz k tomu lemšíkovi. Takový to roští uprostřed, to si taky postavil ten lemšík, nebo to prostě ten strom jenom jako obrůstá větvičkama? Ten strom obrůstá větvičkama, to si nepostavil. Ne, ten strom obrůstá větvičkama. On si postavil jen to okolo. Jo, no, jo, jo. Ptejte se, kdykoliv nebudete vědět, hned se ptejte okamžitě. Děkuju za dotaz. Jo, tady on to je holub korunáč, největší holub na světě, tady to tak nevypadá a když kouknete, jak ho drholčička drží, tak jako je to hodně velký holoubek. Tak, tohle to je náš domácí mazlíček Kokomo a to je šéf našeho výzkumu. Mimochodem, kdybyste viděli někde knížku Vojty Novotního Papuánský polopravda, jak si ho přečtěte, moc hezká knížka. Tak, tohle to je kasuár. A tohle to je kuřátko kasuára, zase Katka sám, která chová kuřátko kasuára, tady s ním je holčička. Nicméně, když kasuár vyroste, no tak dokáže prokopnout hrudník jakýmukoliv dospělému chlapovi. Takže dokáže i zabít. Jo, takže to je relativně nebezpečný zvíře. Není dobrý se k němu přibližovat a hlavně není dobrý ho dráždit. Tady je porovnání velikost stopy člověka a stopy dospělého kasuára.
A tohle je jiný zajímavý druh ptáka tabon, který nesedí na vejcích, ale dělá obrovský kupy tlejícího listí, do kterých potom naklade vajíčka, a to tlející listí, tím jak tleje, tak vydává tolik tepla, že v tom horkém tropickém podnebí vlastně to tlející listí je dostatek tepla, aby se z toho vajíčka vylíhl mladý pták. No, spousta papoušků. A to, čím je Papua známá, že jo, a fantastická, tak jsou rajky. Několik druhů rajek, zase fantastický evoluční model, protože je to evidentně ukázka toho, k čemu může vést teda sexuální výběr partnera, protože to je obrovský handicap mít takhle dlouhý ocas pro toho samce, že jo? Protože to musí překážet ve všem. Ale evidentně evoluční biologové to vysvětlují tím, že když dokázal přežít s tímhletím handicapem, musí mít skvělý geny ostatní a to je pro tu samici důležitý. Samci jsou na to jen, aby oplodnili to, co vlastně dělá růst populace, jsou samice. Takže tady máte krásný rajky. A další teda zajímavost, nevím, jestli jste o tom slyšeli, že jsou jedovatý motýly, jste určitě slyšeli, pitohuji, jsou v podstatě první ptáci, pro který bylo popsaný před, já vždycky říkám před 10 lety, já už tu přednášku nějakou dobu říkám, takže už to může být před 20. Takže to je pitohuj, který má opravdu jedovatý peří, tak kačka zase musela ochutnat, jestli to peří opravdu a říká, že je hnusný. A pár z dalších zvířat, které jsme tam viděli, scinkové. No a tohle to je teda zvíře, který nemáme úplně rádi. Poznáte, co to je? Někdo? Terestrický pijavice. To, když se zastavíte, tak oni jsou citliví na oxid uhličitý, spadnou a rychle k vám dolezou a vylezou po vás a potom dokážou takhle zprokousnout. To, když jsme si pak takhle, musím přiznat, tenhle obrázek na Papuji Nový Gvineji, teda tyhle ty pijavice moc nejsou, tohle je obrázek z Vietnamu. A tam, když jsme si prali vždycky večer ponožky, tak jsem si vzpomněl, jestli znáte polívku prdelačku, že jo? Ta voda z těch ponožek vždycky vypadala takhle. Tak, nějaký bezobratlý, čili krásný housenky, fantastický sklípkani, kudlanky jsou teda zvířata, které jsou často jejich totemovejma zvířatama, speciálně v sepiku, protože jsou strašně draví a oni věří, že když budou dělat pohyby stejně jako kudlanky, tak budou stejně draví a stejně by schopni zabíjet nepřítele, nějaký cikády, strašilky. No a tohle to je opět zvířátko, který nemáme tak úplně rádi. Takovýhle hnízda vosiček, občas na ně v lese narazíte. Jako píchaj, ale bojí to podstatně míň. Bojí to, ale podstatně míň než od naší vosy, takže jako zrovna tohle to není velký problém. No a to je zase z naší exkurze studium teda hmyzích společenstev při chytání na světlo. A teďka nějaký putování, že jo. My jsme tam udělali řadu cest, tohle to je jedna z našich prvních cest, kdy jsme jeli povodím řeky Sepik, přistáli jsme na letišti, to je taky další zajímavost. Vy se moc daleko z hlavního města nedostanete, protože tam nejsou silnice. Na druhou stranu má Papua Nová Gvinea největší počet letišť na počet obyvatel, nicméně letiště je taková mokrá louka, někdy suchá, někdy trošku mokrá, na který dokáže přistát jedna cestnička. A touhletou cestničkou my jsme přilítli k řece April River, tam jsme si najali, respektive koupili takovýhle monoxylon, takovýhle vydlabaný kmen a po něm jsme jeli řeku v podstatě klasickým evropským způsobem, jako tady se jezdí lužnice. Že jo? No, chlapeček tady je schopný na tom stát a uřídit to. My jsme seděli a byli jsme rádi, že sedíme a že z toho nespadneme, už proto, že tam v bahně byl tenhle ten krokodil z Novogvineensis. Takže tam by nebylo úplně ideální spadnout a jsou tam právě tyhle ty ságové bažiny. Někdo tam zmínil ságo, jo, takže to je způsob,
jejich obživy, já se k tomu možná ještě dostanu. A právě tuhle tu kudlanku mám, jsou fantasticky zruční řezbáři. A tohle to je, jak se dělá ságo. Ságo je v podstatě palma, která ale kvete jednou za život, vykvete a umře. A aby ty semena měly dostatek energie, tak v okamžiku, kdy vyrazí ten kmen, na kterým jsou ty ságové voříšky, tak v tom okamžiku ten kmen je plný škrobu. No a ten škrob to je ságo. A to se musí pajtim, jak říkají, čili, že mlátím, boju, že musí do toho takhle strašně bouchat a pak se to promejvá vodou a z toho vymijete čistý škrob. Je to strašně hnusný, ale my jsme to pak u nich měli spolu s uzenou rybičkou a to se už dalo. A je to strašně otravná práce, takže zase pověst praví, že u toho nesmí být chlap, protože pak by se to ságo zkazilo, takže to zásadně dělají ženský. Aspoň tady v Sepiku. Jiná cesta, Nová Guinea jako taková je ostrov velice mladý a pořádný cestou další a další části. A díky tomu kolem hlavního ostrova jsou nějaký další malé ostrůvky a my klasicky jezdíme z exkurzí na sopečný ostrov Manam, čili tady máte naši exkurzi. Ten ostrov je fantastický, 12 kilometrů vzdálený od země, 12 kilometrů v průměru, 1800 metrů vysokých, činná sopka. No, naše děvčata vždycky strašně se jim líbí malý papuánča, tak oni jsou nádherní. A takhle jedem na lodi na ten ostrov. A ten ostrov je ideální místo na studium primární sukcese. Jo, v podstatě zarůstání, protože tam máte velmi různě starý lávový proudy, ten nejmladší je dokonce přetek přes beznici, ve kterém jsme předtím několik let spali, takže my jsme těma lávovými proudama nadšený, ti vesničani, kteří pod tím mají ty domečky tak tím tak, a zahrádky, tak tím tak moc nadšený nejsou, ale ty lávový proudy jsou dobře datovatelní a jsou v různý nadmořské vejšce. Takže můžete srovnávat, jak zarůstají různě starý lávový proudy. Máte tam obrovský vrstvy tefry sopečního popele. Že jo? Takže je to strašně dynamická krajina. Tady to je pohled na ty lávový proudy z vršku a tady to je pohled do jícnutý sopky. Tak. A tady máte různý, jakým způsobem zarůstá ta láva. Některé ty druhy, tady to poznáte, že to je blízký našim svlačcům. I po moja pes kapré, tam to by mělo být, teďka jsem si to lepere všimnul. Což je velmi kosmopolitně rozšířený druh blízký našemu svlačci. A tady už máte ty starší sukcesní stádia, to bude takových 20-25 roků starý. A takhle to tam zarůstá, až to konečně po době, kdy už my tady dávno nebudeme, dojde k nějakému klasickému tropickému lesu. A další věc, Papua, středem Papuji prochází teda Cordillera, hřeben, který dosahuje na papuánské straně 4500, něco přes 4500 horou Mount Wilhelm, na kterou se leze, že jo, nebo na kterou lezeme. Na východě dokonce jsou ještě ledovce, tam na západě, na té Irianjajské části jsou ještě ledovce a ten vršek má přes 5000. A v podstatě další věc, kterou můžete na Nový Guineji studovat, jsou výškový gradienty, protože tam máte v podstatě člověkem nenarušený lesy, gradient, který můžete studovat od nížiny až do těch 4000 metrů nebo 3500 metrů, kde končí les a začíná přirozený alpinský bezlesí. Tak, no a lidi se fantasticky liší od těch nížinejch. Asi základním rozdílem mezi nížinou a touhle vysočinou je to, že ve Vysočině není malárie. Díky tomu tam lidská populace rostla podstatně rychlejc,
A největším, je tam velmi příjemný podnebí, to podnebí tam bývá celoročně takový náš červen, červenec, podle toho, kde jste, jo, relativně velký výkyvy mezi dnem a nocí, ale jsme na třetím stupni jižní šířky, takže nějaký sezónní výkyvy tam velký nejsou. Protože ty noci jsou chladný, tak už musí mít zateplený baráčky. Další věc, proč je populace rychleji zrostla, největší mou překážkou byl sousední kmen. Takže Highlandři jsou podstatně bojovnější, jsou tam do dneška velký kmenový války, takže je to úplně jiná mentalita. Na druhou stranu jsou pečlivější. Takhle krásně nazdobený baráček byste v nížině nenašli. Jo, krásně upravený zahrádky. Mimochodem je to taky jedna z posledních civilizací, o kterých bílej člověk nevěděl. Ve 20. letech minulého století teprve při prvních přeletech letadel přes ostrov, tak evropská civilizace s údivem zjistila, že tam se vyskytuje populace, která je relativně velká, která má zemědělství a dokonce dneska se zjišťuje, že to je asi jeden z nezávislých původů zemědělství ve světě. Prostě předpokládá se, že první zemědělství v Highlands bylo před 10 000 nebo i více lety. Jsou fantastický řezbáři. No a mají tam, tohle je jeden politik, který se jmenoval Kondom Augundo. Nevím, proč si tohleto jméno dal, nicméně stal se poslancem a tak je to billboard ve městě Kundiáva na paměť tohoto politika. A tohleto je z 97. to je z naší první cesty do Highlands, takže tady máte představu Security Dog, naše letadlo, který nás tam přivezlo a to je to letiště. Lidi v této vesnici v životě neviděli auto, teda pokud se nedostali jinam, žádný cesty tam nevedou, spojení se světem zajišťuje Missionary Aviation Fellowship, což je letecká společnost, která se specializuje na dovážení věcí na misie, ale v podstatě na té Papuji obhospodařuje jednotlivý vesnice. Tady se s náma vesničani přišli rozloučit a tady mají, jak jsem říkal, kolik prasat máš, tak důležitý jsi člověk, čiže tady z té Barney's Belong Pig, to je opravdu plod na prasata. A tam jsme šli asi do 3 500 hezky tím lesem, vejškovým gradientem, se spoustou epifytických orchidejí a nejen epifytických orchidejí. Tadyhle naši průvodci ulovili někde 3-prstýho posuma. Nádherný zvířátko, zase vidíte podle velkých očí zvířátko s noční aktivitou a strašně divočící řeky. Vždycky nás ráno budili, musíme vyrazit strašně časně, popolední začne pršet, jak se začne pršet, hladina řek se zvedne o 50-60 čísel, potom nepřelezete. Technologicky jsou neuvěřitelní. Tohle je most z lián, čili liánovej most, jediný kousek kovu v něm není. Já se tady snažím tvářit, že se tam cítím bezpečně, protože kdyby do toho člověk spadnul, tak je jasný. Tady máte zase porost stromovitých kapradin a tady máte, jak je kmen stromovitý kapradiny obrostlej. Ridelia je teda tato zázvorovitá, Nephrolepis je ta kapradina, Fraicinecia je tato, tenhle ten jakoby trávojit. Čili, že kmen kapradiny je porostlej mechama, který tam má živnou půdu pro cévnatý rostliny. Nepenthes mirabilis, asi znáte, láčkovky, jo, hmyzožravý keře, který si nedostatek živin kompenzují tím, že lovějí hmyzáčky. Pandány, pandánový les, les z tropických kapradin, stromových a tohle je způsob, jak ještě rozdělávají oheň. Čili, že oni by ty sirky v tomhle zvlhli docela, protože tam bylo strašný vlhko. Myslím, jako nebylo zima, ale měli jsme všechno furt navlhlý. Najde se suchý klacek,
táhnou sebou takovou houžev z líka stromu a potom se na ten klacek suchej se postavějí a strašně rychle tahají rukama sem a tam a opravdu tím ten oheň zažehnou. To je podstatně lepší, než zakazovat kouření, protože když bych tohleto měl dělat i jako nekuřák, tak by mi to vadilo a myslím si, že i jako kuřák, kdybych tohleto měl dělat před každou cigaretou, tak je to účinnější než všechny zákazy a nápisy na krabičkách. Tak, no a jedno krásný papuánče z Highlands. Když přijdete konečně do Highlands, tak najdete rody, který nejen, že jsou stejní s našima rodama, ale dokonce je poznáte, proč je podobně vypadají. Takže jsme tam našli takovýhle mochny, takovýhle ostružiníky, samozřejmě stromovitý kapradiny a savana z stromovitých kapradin, to je opravdu to, co na vás udělá obrovský dojem. Tenhle ten dědeček se strašně chlubil, že je na obálce Lonely Planet. Je tam přes... Můžu mít ještě jeden dotaz, prosím. Vy jste že zmiňoval, že v těch Highlands, že tam není malárie. Ano. Jak to, že tam není malárie, když jste říkal, že tam jako je víceméně sice jako chladnější než v té nížině, ale pořád jako tropický klima? No, ta malárie potřebuje vyšší teploty. Já jsem říkal, že tam je teplo jako u nás v létě. Jo, je tam teplo jako u nás v létě. A ta malárie, která tam je falciparum vivax, tak ta potřebuje vyšší teploty. Tý vadí. Jo, OK. Jo, tý vadí, ta teplota, ono, asi ty, já tohleto jako přesně nevím, ty komáři tam můžou být, že jo, kdyby mě štípnul komár a kdybyste tady měli anofely, že jo, nebo kdybych měl sebou anofely a přijel z Papuji, štipnul mě komár a vy byste věděl, že má malárii. Byli byste v nebezpečí nebo nebyli? Nebyli. Protože ty plasmodia se v tom komárovi musí nějakou dobu inkubovat a namnožit, aby ten komár začal být infekční. A čím delší doba je, čím je teplejc, tím rychlejc se namnožej a tím je větší pravděpodobnost toho přenosu. Čili, že ona by tam ta malárie asi přežila, ale namnožej se tak pomalu, že se není schopná šířit. Jo? A je to tím, že právě ještě bych se vrátil k tomu, i v tom prvním obrázku, který byl v těch 15 listech, kde už malárie určitě není, tak tam už mají ty domečky, kde každou noc padá ta teplota, řekněme, na těch 10 stupňů nebo něco takového. Jo? A to pro ty tropické malárie není dost. Jo, děkuju moc. Já jestli se můžu zeptat, nemůže to mít co dělat třeba s nějakým tlakem vzduchu nebo tak? Ne, je to teplota. Co, ta malárie, jo? No, ano, nebo respektive ty komáři, jestli si náhodou, samozřejmě já vím, že jste tam asi nebyl půl roku v těch horách, ale jestli si nepamatujete, jestli tam opravdu bylo třeba méně komárů, nebo jestli je to jenom o tom prvokovi. Protože já jsem čet studii, samozřejmě může se to plést, je to z archivů a z nějakých jako... trošku pochybný archeologie, ale údajně zasahovala tropická malárie opravdu to plasmodium falciparum až někam do Nizozemí. Dokonce do Norska. A já si myslím, že to nebylo falciparum. To, co bylo v Evropě, že jo, ona byla i na jihu Moravy. Jo? A tady jsme taky měli malárii. Ano, to, ale to myslím ano, si, ale... že to nikdy nebyla falciparum. Já si myslím, že falciparum je opravdu tropická. Právě tohle to tvrdilo, že to bylo falciparum. A jak jsem koupil, tak prodávám. Jako opravdu nevím. To nejsem schopný potvrdit ani vyvrátit, ale vím, že
v podstatě na Jižní Moravě není to tak dávno, co ta malárie byla. Jo? A v těch Highlands je určitě teplejc než na té Jižní Moravě. Takže tohle to si nějak úplně vysvětlit neumím. Ale je to jednoznačně to souvisí s teplotou a závisí to s rychlostí toho namnožení. A možná, že ta živnou půdu pro tu malárii bylo asi to, že ty lidi, záleží to taky na hustotě obyvatelstva, že jo? Čím větší hustota obyvatelstva, tím větší je šance. Oni, tohle to by se krásně matematicky modelovalo, že jo? Podobně jako se teďka modeluje COVID, tak ta malárie by se hezčejc modelovala, taky moc hezky modelovala, protože takový ty parametry, které tam jsou, tak závisejí všechny hodně na tom, kolik lidí se potká u toho covidu, zatímco u té malárie je to, jaká je šance, že jeden komár, který vás štípne, bude mít za 14 dní šanci štípnout jiného člověka. Jo. A tahle ta šance je velmi pozitivně závislá na hustotě obyvatelstva. Takže když je podstatně větší hustota obyvatelstva tady v té Evropě, tak to velmi pravděpodobně umožnilo to šíření té malárie i přesto, že se ty prvoci v tom komárovi množili pomalejc. Takže takhle bych si to vysvětlil já, ale nikdy jsem k tomu nic nečet. Vycházím jenom z toho, co, jak si představuju ty epidemiologické modely, že jo, který mají ten parametr, to oblíbený R-ko, že jo, který říká, kolik lidí je schopný nakazit jeden další člověk. Jo. A když máte hustou populaci, tak těch komárů, který vás jako nakaženého štípnou a přežijou 14 dní a štípnou někoho dalšího, tak pokud máte hustotu jako v těch Highlands tý Papuji a nebo jako máte v Holandsku, tak je to obrovský rozdíl, že jo. Čili to Holandsko právě díky té vysoké hustotě populace bylo asi tou zemí, která proto byla ideální, i když to množení nebylo tak silný. To znamená, když bych to měl převést do těch matematických termínů, tak šance, že na Nový Gvineji komár, který vás štípne, bude mít za týden šanci štípnout jiného člověka je nižší, než šance, že komár, který vás štípne, bude mít za 3 týdny v Holandsku šanci štípnout nějakého jiného člověka. Takže možná to souvisí i teda, že to souvisí i s tou hustotou toho obyvatelstva. Určitě to souvisí s tou hustotou toho obyvatelstva. Děkuju. Takže já bych si to vysvětlil takhle. Jo. Děkuju za otázku. Já o tom budu přemýšlet vlastně. Vidíte, to jsem věděl, že jako ta malárie byla až tady. A někde jsem četl, že až do Jižního Norska, že jo. Takže spousta rododendronů. Něco přes 100 druhů a tohle jsou nějaký borůvkoidy a některé skupiny jsou tam dřevitý, tohle jsou dřevitý hořce. V životě jsem neviděl hořce, který by byly dřevina. Tohle to, že jo, vždycky se učíme, že složnokětí, čili hvězdnicovitý, jsou byliny, no tam jsou hvězdnicovitý velmi dřevitý keře. Tohle je Schefflera z Araliáce, zase takový divný kytky. A tohle je ukázka toho, ty plesa vám něco připomínají. Ten reliéf je typicky ledovcový, takže to je ukázka, že tenhle ten reliéf, přestože jsme na 3. stupni jižní šířky, tak byl formovaný teda ledovcema. Zase naši studenti, náš průvodce, no a takovej hezký pohled večerní z kopečků. No a byli jsme hodně vysoko, takže teďka, ježiš, já budu muset zrychlit. Teďka půjdem na druhou stranu, byli jsme hodně vysoko, teďka jdem pod vodu.
když my máme tu stanici přímo v Nagada Bay, to znamená na břehu Korálového moře. Korálové útesy jsou něco, co je neuvěřitelně fantastického. A tak ukážu pár obrázků. Já ty zvířata tam neumím, že jo, čili že mnohoštětinaci, ropušnice, nádherná ropušnice, zéva obrovská, sasanky, tohle to jsou sponges, čili houby, takový ty porífera, jo, hvězdice. No jo, to je takový divný živočich, to jsem já, který tohle to je korál, takzvaný šlojířový korál, a na tom je lilice. Takže zas, když byste chtěli si zopakovat takovou tu zoologii různých kmenů primitivních, korálový útes je ideální. No tady žralok bělotvoutvej, tady jsem porušil bezpečnostní předpisy, protože když jdete pod vodu, tak nemáte svýho buddyho, to znamená, jdete ve dvojici a nemáte ho opustit, a když Milan šel fotit bělotvoutvýho žraloka, když máte v hubě automatiku, to prostě nejde, tak jsem teda, já jsem tam nešel, ale Milan říkal, oni jsou tyhle ty žlutí hodní, to říkal teda potom, když jsme se vynořili. Tak, sépie, klipky a dostávám se k obyvatelstvu, že jo. Národní kroje, v podstatě bohatost národních krojů, říkal jsem 800 jazyků, 800 národů, 800 kultur. Ty kultury se od sebe fantasticky liší. Liší se dokonce i geneticky ty obyvatele, ta fyziognomie, tohle to nejsou klasický Papuánci. Papua byla kolonizovaná poprvé před 40 tisíc lety, a naposledy ve stejné době jako Nový Zéland, to znamená před méně než tisíci lety, podstatně méně než tisíci lety. Čiliže tyhle ty jsou většinou z Milne Bay, Trobriany Island, to znamená to, jsou ty, kteří připluli jako poslední. Takhle oblečený oni už nechodějí. Nicméně oni, ty národní kroje si jich strašně vážejí a mají tam něco, čemu říkají culture show. A tam ty kroje opravdu s velkým nadšením ukazujou. A buď je dělá nějaký státní instituce, a nebo je dělají vysoké školy. A to je z toho důvodu, že vysoké školy je tam málo. Na těch vysokých školách jsou lidi z různých kmenů a ty strašně rádi v podstatě ty svý kmeny ukazujou. To pospolitost toho kmene trvá všude. Trvá na vysoké škole, na policii, nám ukradli auto, že jo, a když se to vyšetřovalo, tak říkal, na tu stanici můžem zavolat, tam mám Vantoka. Vantok je někdo, kdo mluví stejným jazykem jako vy a tím pádem je skoro váš příbuzný. Čili ta kmenová pospolitost funguje. Takže to je z různých vysokých škol, čili tady to je kulturní slavnost místní pedagogické fakulty. A vidíte, že ty holky tady jsou teda netypický Papuánky, to jsou právě takový ty tahitánky, bychom řekli, nebo nedle ten typ. Jo. Ale my jsme na těchto slavnostech v rámci exkurze se dostaneme do vesnic a tam to pro nás udělají, tuhle tu slavnost, takže i naši studenti si tam zatančejí. Tohle to je zase úplně jiný kroj a úplně jiná maska, tyhle ty jsou ze Sepiku. A všimněte si, co je typický pro Papu, jsou penisový pouzdra. Penis je krytej penisovýma pouzdrama. Tady jsou ty penisový pouzdra z nezralých kokosových ořechů a dokonce oni mají při tom tanci hůlky, které má do těch pouzder mlátějí do rytmu, takže to mají jako bicí. Do dneška je tam velmi populární, no dneska už možná ne, ale tohle to není zas tak dávno, to je asi před 10 lety a jsou to univerzitní studenti, jo? Takže takový to tetování klasickým způsobem. Klasicky se to prej dělalo nějakou navostřenou skořápkou z lastury, dneska už to dělají žiletkama, pak do toho něco zasypou, aby to udělalo takovýhle vzor a ten vzor má připomínat krokodýla. Tak, takže pár obrázků z různých cultural show a poznáte podle oblečení, podle toho, co mají na sobě, odkud jsou. Okamžitě já něco poznám, něco ne, ale když to ukážu našim klukům, že jo, se kterýma tam děláme, tak ty teda okamžitě mě řeknou, tohle to je Madang, tohle
to je West New Britain, ty mají tyhle ty velmi typické masky. Tak, tohle to, takový ty laňtuchy, neumějí tkát, ale tohle to je z jednoho kusu kmene, ze kterého voloupou kůru a potom nějakým louhováním z toho udělají metr krát 1¾ metru dlouhý, jakoby ubrus, který nosej takhle přes sebe. Typický pro papuánce jsou propíchnutý nosy, respektive provrtaná nosní přepážka, skrz kterou se něco strká. Často je to peří nějaký, v současné době je tam často i propisovačka. Zase trochu to připomíná rajky, to je v Highlands tradiční tančit celý den s takovouhle konstrukcí na zádech. Já tvrdím, že to je způsob sexuálního výběru, protože když chlap dokáže s tímhletím tančit celých 12 hodin, no tak musí mít geny, který zaručují ti ženský, že stojí za to, aby se o ně postarala. Tohle to je zase typicky, tohle to je naše paní účetní. Já jsem v mladších letech s naší paní účetní, že jo, vzali jsme ji na cultural show do Highlands, ona byla o tam tuď, pozná tam svý lidi okamžitě a už s nima šla tancovat, byla nadšená. A tyhle ty jsou oromadmen, takže oromadmen, ty tance, jeden z důvodů z tanců je zastrašit nepřítele. No tohle, kdybych potkal v lese, nebudu se cítit úplně bezpečně. Tohle to je takový válečný tanec z Mount Hagenu. Tohle to jsou různý hry, takový, který mají. Tadhle je stařeček se štítem, takže ukážu pár, některý se tváří přátelsky a některý strašně rádi ukazují, že ten tanec je opravdu bojový. Zase v Highlands jsme v jedné vesnici a tam se dělá tato slavnost se zpěvy, který oni říkají Sing Sing, což není věznice, ale Sing Sing, když něco dvakrát opakujete, je toho moc. Sing je zpívat, Sing Sing je mnoho zpěvů, čili tato kulturní slavnost. A právě protože jsme v Highlands, tak tam už se večer tyhle ty slavnosti nedají dělat venku a dělají se vevnitř, takže se tancuje v sedě a mně se tady líbí, že principem tance je, že je kluk, holka a potom střídavě drbete souseda na zádech vlevo a drbete souseda na zádech vpravo. A tady jen s jakým způsobem se do toho zapojili naši studenti a tady jen mám pár, tohle to je naopak kulturní slavnost, jakože mi to tady, když to překvapivě fungovalo. Tak tady to mělo být, že mě měli tancovat. Ještě před chvilkou mi to šlo, byly tam videa, tak já to teda nebudu znova pouštět a přeskočím to. Takže to je kulturní slavnost místní katolické univerzity. Čekejte, a přece jen tady nejde to? Ne. Tak nevím, proč to nefunguje. Tak, a teďka už je máme hodně prezentace, ale že by to pak šlo spustit, nevím. Prosím, ukončit. Kdybyste si jako vypnul tu prezentaci jakože escape a potom to možná půjde spustit, ale nevím. Tak to zkusíme pustit znova. Čekat, jo, tady. Jo, děkuju. Jo, čili, že... Tyhle ty jsou dost jako sexuálně explicitní. Některý, ty jsou z Trobriany Island a ty jsou známí tím, že tomu se říkalo ostrovy lásky, protože tam byla holka v podstatě od začátku puberty poňoukaná k tomu, aby měla co nejvíc sexuálních partnerů a v okamžiku, kdy otěhotnila, tak ten, s kým byla, s tím už zůstala, že jo. A pak měla zůstat věrná jenom v době slavnosti jamu, slavnosti sklizně jamu, jí bylo povoleno, že se svolením manžela si to může rozdat s dvěma, třema dalšíma chlapama. Evidentně to bylo teda vymyšlené na to, kdyby ten chlap byl shodou okolností neplodnej, tak aby se to dalo nějakým způsobem obejít. Jo. Tanec to je naopak ten válečný tanec, což je z Highlands, takže
A tam se ještě ukážu. Takže vidíte, že ty tance jsou velmi, velmi rozličný a velmi se lišej. A já teda půjdu dál, protože už jsem zase se rozkecal a pustím to a teďka to vemu velmi rychle, aby byl čas ještě na nějakou diskuzi. To jsou naše studentské exkurze, takže pár obrázků. Že jo. Ta exkurze je založená na tom, že tam jede 10 našich studentů a 20 studentů z Papuji a potom v té terénní stanici, tato to je terénní stanice taková stabilní a pak máme jednu terénní stanici v lese a z téhle terénní stanice se potom 3 týdny opravdu dělají jednotlivý projekty. Dostat se tam není vždycky úplně primitivní, jo, prostě ty cesty tam nejsou úplně nejlepší. To i naše D1 je proti tomu jako cesta růžovým sadem, že jo. Tady to bylo uvítání v místní škole, tohle jsou naši studenti ozdobení. Dostat se, když trošku stoupne voda, tak dostat se do té terénní stanice nebyla úplná sranda, takže tam se brodilo docela dost vysoko, takže jsme byli moc rádi, že jsme Papuánce měli, který nám vzali baťohy. No, tak jsme se tam vyblbili potom. Skákání na liáně. Večery společné diskuze s Papuáncema. A tohle to jenom, že se nebavíme, ale že taky pracujeme. Takže to je zaměřování a měření stromů v lese. Odchyty ptáků. Mikroskopování. Výzkum sukcese na zarůstajících zahrádkách. Tady máme kasuára malýho, krásní ledňáčci jsou tam. Nevím, kdo vypadá vyjevenějc, jestli ledňáček nebo naši studenti. Různý hmyzáci hezký. No občas krajta, želva. Některé želvy jsou hodně malý. No a tohle to je nakonec kačka, která tam s náma byla v roce 2008 na exkurzi a dneska tady šéfuje takový ten evropský projekt. Takže jenom jako ukázka, že studenti, kteří se tam dostanou, získají zkušenosti, které jim umožňují potom v té vědě udělat i, bych řekl, jako díru do světa. Takže děkuju za pozornost. Já se teďka přepnu semdle, abyste mě viděli a můžete se ptát. Ahoj, Šospo. Ahoj, čau. Zdravím, zdravím. Já bych se chtěl zeptat, jestli vlastně nikdy nemluvili, jestli jste tam někdy potkali jako kanibalismus a tu nemoc kůru, nebo jestli už je to jenom historická záležitost. Nepotkali. Myslím si, že těch reportů je víc než ve skutečnosti, ale občas tam k něčemu dochází. Nicméně, jestli se pamatuješ, jak tam na začátku jsem ukazoval Martina Kasbala, toho kluka, co mi říkal, this is for birds and this is for human beings. Tak ten, já jsem se ho ptal, oni o tom Papuánci strašně neradi mluvějí, teda, jo, ale ten Martin Kasbal říkal, line belong mama, to je z maminčiny strany, ty nikdy nejedli. A line belong papa, tam jako se stalo občas, že přišel běloch a neohlásil se. A naši na něj začali křičet, že nesmí na naše území a on na něj přesto šel. No tak ho zastřelili šípem, no a pak jsme ho snědli, pak ho snědli, jo, to znamená, čili Martin Kasbal, ten tam byl 97, a znamená to, že když mluvil o svých rodičích, tak to mohlo být 70. léta, tak to ještě on pamatoval. Co se týče kuru, tak tady máme PhD studenta, mimochodem, ježiš, vyšlo to v televizi takový, to, chodilo to tam o těch našich asi 7 PhD studentech, který tady máme na fakultě z Papuji, nebo 5, a Pagi je jeden z nich a ten právě pochází z toho kmene, kde to kuru bylo. A ten říká, že jeho babička to ještě pamatuje, že jo, a že, ale
kanibalismus tam není, ale do dneška jsou následky, protože Papuánci nikdy nepřijali, že to jsou nějaký preony, že jo. To bylo uchnutí. A díky tomu do dneška se v rámci krevní msty ty jednotlivý klany v rámci kmene vraždějí, protože před 20 lety to začalo tím, že někdo z jednoho kmene uštknul a on dostal kuru. Jo? Takže takhle. Ale dneska si myslím, že už je to... Byl tam asi před 5 lety nějaký případ, kdy to byl rituální kalibalismus a ten chlap si říkal Black Jesus a rituálně jet nějaký lidi. Jo? Yeah. Ale toho jako místní úřady ulovili a oddělali. No. Děkuju. Prosím. Tak jo, další, ptejte se, já rád budu diskutovat. Já mám možná ještě dotaz takového spíš biologického rázu. No. A protože jako, jak se řekněme vysvětluje z hlediska tý jako Janssen-Connellovy hypotézy, že jako jestliže prostě motilita semenáčku je větší jako pod tou jeho mateřskou rostlinou, tak jako čím to je, že teda tohoto funguje tak úžasně, nebo jakože myslíme si, že to funguje tak úžasně v těch tropech, ale jako vlastně v jakýchkoliv jiných ekosystémech, tak jako řekněme, nemají problémy jako rostliny tvořit prostě jako nebo pokud ne úplně monokulturní, tak jako hodně, řekněme, druhově homogenní porosty, jako sami od sebe. Jasně. Takže jednak vyšel nedávno článek, který tvrdí, že tyhle ty Janssen-Connell effects, Petersen je autor, našel bych to, pamatuju si Petersen, je to asi 10 let starý článek, který tvrdí, že jsou rozšířený v různých druhově bohatých společenstvech, včetně Evropy. Jo? Takže, včetně Evropy. Takže Janssen a Connell, Janssen byl entomolog a udělal to, nebo byl přesvědčený, že hlavním hybatelem jsou specifický herbivoři, kteří jsou specializovaní na semena, dnes se věří, že jsou to spíš houby. Že jsou to spíš houbové patogeny, které jsou teda druhově specifický. A teďka, jak je to s některýma druhama, který tvoří smrkový prakticky monokultury, bukový prakticky monokultury. To musí být druhy, který tomuhle tomu utekli, to znamená, kde se vyvinulo to, že oni asi nemůžou mít žádného, že oni nemůžou mít žádného specializovaného patogena, který by je opravdu do téhle míry omezil. A já teda dneska je strašně populární něco, čemu se říká soil feedbacks, který se k tomuhle tomu vztahujou, že pardon, kytka si namnoží... Ne, ne, jenom jako... Pardon, povídejte. Ne, povídejte, já poslouchám. Kytka si namnoží svoje patogeny a dělají se různý biodiverzitní experimenty, kde se vysejvají různě druhově bohatý a dokazuje se, že tyhle ty negativní vlivy jsou v těch druhově bohatých menší a viděl jsem v Jeně, že některé druhy, které jsou běžní ve směsích, nejsou schopni udělat monokulturu přesto, že jsou tak říce, že si nemůžou konkurovat. A věřím tomu, že ty druhy, které v těchto temperátních tvořej monospecifický porosty jsou ty, který tomu nějakým způsobem dokázali utíct. Jo, ale jo. Druhá věc ještě je ta, že v tropech platí to, co jsem říkal, tropy jako kolébka a tropy jako muzeum. To znamená, že tam je obrovský půl těch druhů,
který si konkurujou. Zatímco těch druhů, který se dostali sem a stromových druhů, který tady přežili, je strašně málo, takže ta šance, že bude aspoň jeden druh, který jako nebude mít tak silný konkurenty a přitom nebude mít tak silný efekt těch nepřátel, je tady podstatně větší než tam, kde těch druhů je moc, který jsou schopní tomu druhu konkurovat. Jo. Jo, ale ještě chodí to ve vlnách, protože někdy ještě není to tak dávno před 20 lety, byl nějaký článek Jessica Gurevič a někdo, který udělali nějaký review a říkali, Jensen Connell je mrtvá věc a nefunguje. Teďka zase se na toho Jensena Connella hodně věří, že jo. No, jako je to strašně těžký, lze dokázat, nebo lze ukázat, že pro některý stromy to existuje, těžko se ukazuje, proč třeba pro ten buk to nefunguje, že jo? Ale u nás, když se k tomu vrátím, tak nejsilnější edifikátor, nejsilnější dominanta, bych řekl, že u nás je buk, který dokáže spoustu věcí vytěsnit. No a to může být tím, že ten sem přišel relativně nedávno, že jo? To je pár tisíc let. To je v podstatě postglaciál poslední z přivandrovalců těch stromů. Jo. Takže možná, že to může souviset i s tím, že to je taková ta invaze, pro kterou se nestačili vyvinout. Nevím. Ale jo, jinými slovy, jsme tím jako moc mladý ekosystém a nestačili se vyvinout jako specifický patogeni. Specifický na druhou stranu ten buk nějaký má, že jo. No, ukazovalo se svýho času, že prostě ty bukojedlový porosty jsou tím, že tam jde o střídání buku a jedle. A já si myslím, že do značné míry je to tím, že v těch tropech na to jedno místo, které je uvolněné, se tlačí v obrovské množství dalších druhů, zatímco tady, kolik by bylo těch stromů, které v tom bukovém pásmu jsou schopni tomu buku konkurovat, kdyby ten buk byl oslabený, že jo. Všechno je to nějaká pravděpodobnostní hra, kolik těch semenáčů se uchytí, že jo. V podstatě, když si vzpomenu, tak jsou tady klimaxové bučiny, které by bez zásahu člověka nevydržely, když jsou obklopeny vysázenou smrkovou monokulturou, protože ten tlak toho deště semen je tam tak obrovský, že ten tlak toho deště semen je tam tak obrovský, že to, že ten buk se pořád obnovuje, je vždycky pravděpodobnostní záležitost, že jo, a když ten tlak těch semen toho jiného druhu je vysoký, tak by to ten buk prohrál. Ale jako ta otázka je moc hezká, proč vlastně, jak si teda vysvětlit ty monokultury, že a oni jsou i v některých tropických lesích druhou je velmi chudý, tak jak si tohleto vysvětlit. U nás se snažíme vysvětlit druhou bohatost, protože nám to přijde hezký, ale v tropech by bylo někdy zajímavější se snažit vysvětlit tu výjimku těch společenstv nebo těch lesů, které jsou druhově chudí, že jo? A jsou takhle jako nějaký, řekněme, jako významný jako druhově chudý lesy, nebo jakože kolik toho reálně v těch tropech je, jako takových nějaký jako monokultur v úzovkách? Málo, strašně málo, že jo. Co je chudý, jsou mangrové. Právě, to mě taky napadlo, no. Ty jsou chudý, že jo, takže, ale to je tím, že tam ten species pool, ta zásobník druhů, ten zásobník druhů je strašně malý, protože tam je to fyziologické omezení, že druhů, který jsou schopný přežít takové obrovské kolísání vodní hladiny a obrovskou salinitu není tak moc. Že jo? Potom někde relativně chudí můžou být nějaký dipterokarpový lesy, myslím, a těch Ježíš, teďka mi to vypadlo. No, jsou chudí ty Devil's Garden, že jo, ty, co udržujou druhově chudí a monospecifický mravenci, který dokážou vyhubit všechno ostatní, a to je kapitola sama pro sebe. Je toho strašně málo v těch tropech.
Nemůže tam být důvod vlastně, proč proč v těch tropech to funguje víc, hlavně to, že čím jsou lepší podmínky, tím prostě hrají větší roli biotické interakce, kdežto v tom mírném pásmu nebo třeba i v těch mangrovech prostě hrajou mnohem větší roli ty abiotické interakce a tudíž relativní vliv nějakých jako biotických stavů je podstatně menší? Může, jednoznačně. Jednoznačně je to daný jednak tím a jednak v podstatě tou dlouhou, řekněme, stabilitou historickou, kde se ty těsné vazby mohly dlouhodobě vyvinout. To si myslím, že je druhá věc, která v tom může hrát roli. V podstatě v těch tropech. Takže může. A takový to, že jo, stres gradient hyposthesis, či větší stres, že jo, tam jsou teda dvě hypotézy. Jedna hypotéza je taková, že čím větší stres, tím víc hrajou abiotický faktory, a druhá hypotéza říká, že čím větší stres, tím je to spíš ve směru facilitation, čili že nějakého mutualismu, zatímco čím jsou benignější a příznivější poměry, tím důležitější je kompetice. Jo, takže to to jsou dvě hypotézy, které nejsou úplně jednoznačně prokázané ani jedna, ani druhá, že jo, taková, ale spíš teda to, co říkáš ty, to znamená, že v tom nejdrsnějším podnebí jednoznačně je to fyziologické omezení, kdo se dokáže vypořádat s abiotickýma podmínkama. To je jako jednoznačně jo. Jo, a ještě by mě zajímalo, jak jsi říkal, že dělají vlastně malý, teda velký semena v těch tropech. Tak jak to ovlivňuje celkově vlastně znaky další těch rostlin typu množství květů, frekvence květení, že bych čekal, že když teda budou dělat velký semena, tak vlastně jich bude málo a tudíž bude málo květů. A taky jaký to má vliv vlastně na čím, jak se chtějí, jo, když špatně prospívají blízko mateřské rostliny, tak se chtějí dostat dál. Jaký to má vliv na případ nějaké uspůsobení ohledně šíření semen? Takhle. Je klasika, že v tropech, kromě několika málo, myslím, Ceiba pentandra tam patří, kromě několika málo druhů, anemochorní druhy prakticky nejsou, a když jsou, tak jsou to pionýrský druhy, který obsazují disturbované stanoviště. Já jsem to trošku přehnal s tím, že jsem říkal velký semena. Tohleto, Entada fazilodis, kterou jsem ukazoval, je liána, která opravdu potřebuje, je schopná vyklíčit v té úplné tmě a potřebuje velké zásoby, aby se dokázala doplazit k nejbližšímu kmínku, po kterým pak budeš plhat nahoru. Jo? Já jsem to možná trošku přehnal, já jsem to chtěl jsem tím ukázat, že jsou tam druhy, který to řeší tímhle tím způsobem. Že bych opravdu si uvědomil nějaký opravdický review, který by dělalo takovej ten klasický trade-off mezi velikostí semen a jejich počtem a jak je to v tropech versus temperát, to si teda úplně nespomínám, že bych něco takového čet. Ale na druhou stranu, v podstatě to je problém většiny tropických lesů, že velmi špatně od určitý fáze narušení nebo od určitý velikosti narušení ta sukcese potom je zaražená. To jsme viděli i na Papuji, tam když nalítnou trávy, tak se tam prostě ty stromy dostávají strašně, strašně pomalu. My jsme to viděli potom i ve Vietnamu, tam co byl po Agent Orange, tak tam se ten prales nevrací a většinou to interpretují tak, že to je chemicky ošetřený. Já si myslím, že to je podstatně jednodušší, že prostě ty těžký semena těch tropických lesů se tam prostě nedostanou. A většina těch semen jsou svým způsobem zoochorní. To znamená, jsou nějakým způsobem zoochorní.
a díky tomu jsou strašně zranitelní, protože ty zvířata toho pralesa na tu volnou paseku nepůjdou a tím pádem tam ty semena nedostanou. Takže to šíření toho lesa, když dělají shifting agriculture, jsou zahrádky, jsou vývraty, je to malý, tak se tam ty semena dostanou, protože se tam dostanou i ty zvířata. V okamžiku, kdy to narušení, ta paseka bude mít kilometr čtvereční a zaroste trávou, tak ty semena tam nemají šanci a v tom je zranitelnost toho lesa, prostě v tom, že se tam nedostanou ty těžký semena. Takže já bych to viděl takhle. Super. Ještě se ptejte. No já bych se možná zeptal. Jo, tak já nechám slum. Tak. Ptej se, kdo se chtěl ptát. Kateřina Pechová se měl dojem, že se ptá. Nebo ne? Já jsem měl otázku na toho jedovatýho ptáka, jestli si ten jed tvoří sám, nebo ho nějakým způsobem získává z rostlin nebo něčeho jiného podobného. Nevím. Nevím, tohle to nevím. Já vím, že jo, vím, o čem mluvíte, protože když jsme byli ve Vietnamu, tak tam jsou danaidi, což jsou motýly a ty ten jed nesyntetizují sami, ale naučili se žrát na asklepiadáce, což jsou klejichovitý a tím pádem, že se naučili žrát tu jedovatou rostlinu, tak potom ten jed ukládají do svého těla a tím jsou jedovatý. Ale jak to je u pituhy, opravdu nevím. Já jsem si skoro jistý, že to taky sekvestruje, že to taky má z potravy, můžu to dohledat. Jo, děkuju, to já se teda na to podívám. A je to velmi pravděpodobný, protože je to velmi pravděpodobný. Jo, prostě. A jakým způsobem je jedovatý? Jakože když bych ho sežral, tak mě bude blbě, nebo když mě klovne, tak mě tím něco udělá, nebo slidovatý slid? Jako, já si myslím, že je jedovatý na to, že kdyby ho sežral, tak je jedovatý. Nikoli v to, že by měl jedovatý klovnutí, ale to, že, což je svým způsobem, mně to přijde divný, že jo, jako zrovna u ptáků, u hmyzů, který mají obrovské množství potomstva, protože aby to fungovalo, no tak on nesmí zabít a ten predátor se musí naučit po tomhle tom, on by neměl zabít, ale měl by naučit toho predátora, po tomhle já budu blejt, že jo, a tohle to já nemám žrát, jo, a to teda, jestli to funguje, já nevím, prostě bylo to popsané. A já jsem se tím hloubš nezabýval, jen, že jsme ho tam chytili, tak jsem si říkal, že to je jako zajímavost, ale jakým způsobem to funguje a jestli to opravdu funguje, jo, oni u těch reportů první často, to není jen bulvár, to je i vědecký časopisy, když máte něco, co má hezkou story, tak vám to vemou, i když ta podpora proto není tak vysoká, že jo, takže nevím, musel bych dohledat. Jo, jenom koukal jsem se na toho pitohuje a prej no. To má z toho, prej to má z bradavičníku, prej to má z jídla. No. Děkuju. Já jsem se ještě chtěl zeptat na tu faunu savců na Nové Gvineji, no. Jak tam prostě málo těch původních placentálních savců. Tak jak to vypadá s nějakými jako invazy? Savců předpokládám, tam budou krysy a kočky, a jestli tam ještě něco dalšího. Tak, s invazama. Zaprvé, ne všechny krysy, respektive rodenc, abych rodencia, že jo, ne všechny jsou tam invazní. Jo, tam jsou původní, no, rodovci. Existují tam i některý původní. Potom běžný placentální zvíře, který je v celý Nový Gvinej, jsou prasata. Oni tam byli dotažený před kolika tisíci lety, viděl jsem odhady snad 8 tisíc, viděl jsem odhady 4 tisíce. V podstatě to je věc, která se strašně špatně zjišťuje,
A ty teda jsou běžně rozšířený prakticky všude, protože to teda ještě řeknu, vždycky si vzpomenu na naše ochránce zvířat. Byli jsme právě na té cestě, ne, to byla jiná cesta, co jsme lovili, ale podobně s nima jsme byli na cestě a bylo to v Sepický, v oblasti Sepiku, strašně málo obydlený, přesto tam oštěpem ulovili malý podsvinče. Jo? Takže to ukazuje, že i v oblastech, kde není hustá populace lidí a kdy ta populace, já bych odhadoval, bude nějaký 2 lidi na kilometr čtvereční, tak i tam už jsou teda prasata, které žijou zcela divoce. Takže to je asi nejrozšířenější z těch placentálních invazů. Jo, a říkám to z toho důvodu s těma ochráncema zvířat, protože tam teda ho ulovil voštěpem ráno a bylo jasný, že půjdem celý den. A on si ho hodil do toho bilumu, do té plátěné tašky, co nosí přes záda. Prasátko chroptělo, malý podsvinče, že jo? A my jsme se ho tak nějak zeptali, jestli to není k němu moc krutý, jestli by nebylo nějaký humánější, nebo to ho zapíchnout, aby netrpělo. A on nás kouká jako na úplný idioty, že jo? No když ho zapíchnu, tak se mi do večera zkazí, že jo? Jo? Čili, že takový ty představy, že oni se chovají těm zvířátkům hezky, oni se chovají zcela utilitárně, jo, zbytečně netrápit, protože z toho nic pozitivního není. Takže ale to zpátky, co tam považuji za obrovský nebezpečí, je, že jak je to půlka Irien, že jo, to znamená Indonéska, a tam cestujou, mimochodem na té irienské části, Javánci, čili že nábožensky, antropologicky, jakkoliv úplně jiný než Papuánci, už přečíslili původní obyvatelstvo. A jak přijeli z té Jávy, tak si přivezli vlastní opičky. Opičky teda ne respektují státní hranici, to znamená, už je našli na Papuji Nový Gvineji. A z toho mám strach. Protože žádní ptáci, který tam hnízdějí, nejsou přizpůsobení tomu predačnímu tlaku, který jsou ty opice schopni udělat. Z toho mám největší strach. To může... Co je to za opice? Prosím? Co je to za opice? Ježišmarja. Opičky, takový ty, co mají... Asi koč. Fakt nevím, nevím. Je to opička, taková ta hezká opička na hraní, ale co to tam přitáhli? Věděl jsem to. Nevím. Musel bych si to najít. Jo, nevadí, já se podívám. Jo, tak z toho bych měl největší strach. Samozřejmě zajímavý je kočky, přestože jsme tam kočku dokonce měli na stanici a opravdu pomohla vychytat myši, to teda funguje perfektně, tak jsem nikdy neviděl, že by kočky utekly do pralesa. Čili, že kočky se nešířejí. Krysy jsou, nebo takový ty z Evropy dotažený hlodavci, teďka nevím, jestli je to krysa nebo potkan, co tam je dotažený, tak ty tam jsou, ale taky moc do těch pralesů se nešíří. Co je tam největší invaze, ne savčí, ale obojživelničí, je bufomarina, čili taková ta obrovská jihoamerická ropucha, kterou do Austrálie dotáhli jako agent biologické kontroly, že jo, no a pak jim tekla a je to průšvih. Můžu se ještě zeptat, co je tam takový jako největší predátor, řekněme, jako původní? Největší původní predátor? Ježišmarja, vlastně, no ptáci. Draví ptáci. Jo. Protože savčí predátor si vlastně žádného opravdického savčího predátora tam nepředstavuju. Jo, to, co taky uteklo, jsou psi, že jo, protože základní způsob lovu je pes a člověk kam šel, tam dotáhl psa, ale zajímavý je, jsou oblasti, kde tomu říkají singing dog, zpívající pes, ale
že bych to někde viděl běžně, nevidí se. Je to strašně vzácné. To je docela zajímavé, že ty predátoři jako takhle tam neexpandují nějak výrazně. Je to zajímavé, protože těch psů v každé vesnici je psů v obrovské množství a přesto já bych řekl, že to může být tím, že ona i ta denzita těch potenciální kořistí je relativně nízká. Oni ty, abych řekl pravdu, já jsem, jo, chytli jsme toho Valabiho asi dvakrát, toho malého klokánka pozemního a většina těch potenciálních kořisti jsou stromový a jsou velký. Jsou, většina těch velkých kořisti jsou stromový, že jo? No. A je to zajímavý. Neuvědomuji si velkého predátora, ne? Jsou vůbec někde na světě jako problém psy vyloženě v rámci primárních deštných lesů, že bych typal, že prostě psi kočky jsou schopní invadovat do těch člověkem ovlivněných ekosystémů, ale do těch primárních, jak by to tam vůbec přežili? Nepřežili. Papuánský psi se naučili, vím, že žerou, to mi ukazovali, protože z invazí rostlinných je tam Piper aduncum, což je americký pepřovník a my jsme koukali na způsoby, jak se hodně rozšiřuje. No a papuánci mi ukazovali, že klíčí ze psí hovínek. Čili, že psí žerou je hnědy pepřovníku, jo. Což znamená, že musí být hodně, hodně hladový teda, jo. A to jsou ty, kteří jsou ve vesnicích. Oni papuánci je úmyslně nechávají vyhladovět, protože potom štěkají na každou kořist a vyženou je na ten strom a oni ji můžou lovit. Že jo? Čili že papuánskýho lovu tradiční je jít se psama, pes vyčuchá a zažene na strom teda vačnatce a papuánec jde a sestřeluje ho. Tak jo, ještě další dotazy, ptejte se, rád budu povídat, ptejte se, než to skončíme. Asi. Mě by teda ještě zajímalo, jak jsou častý tam ty ostružiníky. Ostružiník nad hranicí lesa. Dole si neuvědomu, že bych viděl ostružiník. Ale nad hranicí lesa, viděli jsme ho u jezer, když se lezne na Mount Wilhelm. To znamená 4000. V nížině si... Invaduje... No? Invaduje tam lantána? Lantána kamara invaduje. Jo. Jo, tu jsem tam viděl. Lantána kamara viděl jsem a myslím, že i docela do Highland, že leze. Ale to už bych kde to bylo? Ohu. Spíš v nížině. A ano, řekl bych, že víc v nížině. Jak vysoko leze, nejsem schopný říct. Ne, to už si nepamatuju. Ale viděl jsem ji tam. Tak jo, další otázky. Možná ještě, jak bylo to Ophioglossum, tak kde to tam má tu plodnou část? To taky tak to tam má... Já ji dokonce mám na tom v obrázku, moment. Já to zkusím ukázat. Tu plodnou část, kde to je tady, To jsem nějak nepostřehla tam.
No, ono to není úplně jasně vidět. Moment, ukážu. Tadyhle. Jo, tadyhle. Tohle to je. Ono to visí dolů, že jo? To je pendulum. Ophioglossum pendulum, visí to dolů. A tohle to, když se na to člověk podívá, tak tohle to je analogický tomuhle, akorát tady to visí dolů a tady to roste nahoru. Jo, už to vidím, děkuju moc. Jo, prosím. Ještě někdo se něco zeptá? Ptejte se, nebojte se. Já jsem rozjetej, budu povídat. Možná ještě jeden druhý dotaz. K tomu, že tam jako, že tam prostě provozují to zemědělství. Vy jste zmínil, že tam jako mají prostě jako všude v tropech, že jo? Takovou tu chudou půdu. Tak jestli jako taky praktikují nějaký takový to jako požárový zemědělství, že prostě jako vždycky vypálejí kus pro lesa, za zemědělčí posunou se dál, nebo? Ano, praktikují shifting agriculture, swidden agriculture, nebo slash and burn. A dělají to klasicky slash and burn, to znamená posekat mačetou, vypálit, čímž to ještě trošku pohnojej, zasázet ananasy, batáty, taro, všechno, zasází se jednou a sklízí se, v podstatě se ani nepleje a nechá se to zarůst. Jo? Máme to odpozorovaný, v podstatě my jsme tam dělali nějaké studie na sekundární sukcesy, ideální pro studium sekundární sukcese, je to přesně z toho důvodu, že jo, protože ta úrodnost té půdy strašně rychle klesne. Na té zahrádce se dá sklízet v podstatě 2 roky, víc ne, 2-3 roky a tím to končí. A nechá se zarůst. For je v tom, že když jsme ve Vanangu, tak tam je hustota obyvatel 2 na, říkají tomu zahrádky, gardens, říkají tomu zahrádky, tam je hustota obyvatel 2 lidi na kilometr čtvereční. Tohle shifting agriculture je tam úplně v pohodě, dokonce bych věřil, že to diverzitě nejen neškodí, ale možná i to i trošku podpoří, protože to udržuje ty, řekněme, raně sukcesní druhy, že jsou furt v krajině. Na druhou stranu dělají to pořád, zásadně nehnojej, okolí Ohu, v podstatě už, což je 30 kilometrů od Madangu, kde ta hustota populace je podstatně vyšší, ale furt nižší než u nás, tak v tom případě to shifting agriculture má absolutně devastující vliv a likviduje veškerý primární lesy prostě proto, že ten turnover time, který tam je, než se po opuštění znova zahrádka vykácí, tam klesnul na 10 roků, což je průšvih. Jo? Tím a myslím, co tam jako vznikne prostě za nějaký sekundární ekosystém, jako jak to potom vypadá ta krajina, když se jako takhle jako často slešuje a bornuje? No, v podstatě, ježiš, já ten obrázek tady nemám, ale vysadili jsme si takový ty úplně raně sukcesní dřeviny, jako je trichospermum a tak ty jsou schopní během 4 let dorůst vejšky 15 metrů a plodit. Jo? Čili, že ty raně sukcesní dřeviny jsou strašně rychlí a dosáhnou ty vejšky 15 metrů během 4 let. Nám spadnul na baráček 4letý malotus a v podstatě poničil nám to střechu. Jo? Takže jsou to sekundární lesy, ale tím, když je ten overtime takhle krátkej, tak to opravdu selektuje jen ty nejranější a nejvíc rostoucí. A to strašně pomohlo. Největší investor, který tam je, je pepřovník Piper aduncum, který dosáhne výšky 8 metrů, dřevitej pepřovník, keřovitej a
ten je schopný plodit už v druhém roce a díky tomu dosahuje, řekněme, já bych to odhadoval jako jich na biomasu 40%, teda 40% biomasy toho sekundárního pralesa, což je něco nepředstavitelného, protože normálně i ten sekundární prales má, řekněme, v takových těch 20 letech, já bych řekl 60-70 druhů na hektar stromu. A tohle to teda jako se děje jenom v těch nížinách, nebo v těch vysočinách? V těch vysočinách tam taky, ale v těch vysočinách ta hustota toho obyvatelstva byla tak vysoká, že to Sweden Agriculture nebo Shifting Agriculture dost opustili a díky tomu i to zemědělství se předpokládá, že tam měli snad těch 10 000 let, já mám dojem, že to byl nějaký důkaz o něčem, což jim připomínalo, že já těm archeologům nikdy úplně moc nevěřím. Jo, říkají, tohle to byl zavažovací kanál, jo, dobře, oni tomu věřej, jináž by se ta archeologie asi nedala dělat, jo, ale jako něco takového tam bylo. Byla tam struktura, která evidentně byla k nějakým takovýmhle účelům způsobená. Čili, že v těch Highlands jsou to často už ne to stěhovavé zemědělství. Stěhovavé zemědělství je hlavně typický pro ty nížiny. A furt tam probíhá. A je tam průšvih, že ten, jo, v podstatě ve Vanangu řekli, no to by bylo neúrodný, nic jiného než Big Bush, což je primární les, tak nic jiného než Big Bush kácet nebudem. To by bylo jako zbytečná práce. Zatímco v blízkosti toho města je to 8 až 10 roku ten overtime, což je průšvih. Jo, a je to průšvih i pro ty zvířata, které tam jsou. Jo, protože v tom ve starším sekundáru a starší sekundár se stromama, který mají DBH 40 cm, na to stačí 25 roků, bych řekl, nebo 30. Jo. Ale když to je 8 roku, no tak i ta struktura toho lesa to musí odníst. Jo. To jsou samý malý, rychle rostoucí stromy. A navíc dva nejčastější stromy v mladém primáru, nebo dvě nejčastější dřeviny v mladém primáru jsou invazy. To je americký piper aduncum a jeho africká spátodea campanulata z bignoniace. A ještě můžu se to taková ta krajina, jak jste ukazoval na těch Highlands, no. Taková ta jakoby otevřenější, řekněme, tak to je jako ekosystém, který tam je přirozeně? Nebo ne, jako to je zemědělská krajina. To je zemědělská krajina. Jo. Čili normálně by tam byl nějaký jako horský les. Tam by byl horský les. Tam by byl jednoznačně horský les. Tam by přirození bez lesí nebylo. Ale tam je to bez lesí už před tím, než tam přišli Evropani. Už když tam přišli Evropani, jo. Tak tam obrovský bez lesí bylo. Jo, to není prostě jako v Andách takový to páramo. Ne. Tam jsou, tam se ale nepěstuje. Takový to bezlesí je, jak jsem tam ukazoval, ty Tree Fern Savanna, tak ještě nad tím. Tree Fern Savanna. Jo, tak tam už je na ně moc zima na Papuánce. No, tam je zima na Papuánce, jo. Jo. Tam je zima na Papuánce, tam je zajímavá věc, teda v souvislosti s tímhle tím, největší jazyk, který je tam, je Enga, který má nějakých 35 000 mluvčích nebo něco takového, teďka bude mít víc, to je historický údaj a oni se opravdu za každých 20 let, za poslední 20 let se zdvojnásobili, no 25 let. A tam se předpokládá, že to je kmen, který dál do hor nemá žádný sousedy. A díky tomu on se zvětšoval a předpokládá se, že to může být díky tomu, když jim tam dovezli batáty. Že když jim tam dovezli batáty, tak oni byli schopni dotáhnout zemědělství do vyšších nadmořských výšek, protože ty batáty, že jo, jako jihoamerický, to vydržejí. Zajímavý je, že ty batáty se tam dostaly dřív než Evropani. Čili, že jako kdo je tam dovezl, nějak úplně neví. Ale dostali se tam a
předpokládá se, že oni právě díky těm batátům se ten kmen, protože na jedné straně neměl ty konkurenty, který by mu bránili v rozšíření, tak se dokázal takhle rozšířit. A je to věc poslední doby, že jo, protože batáty tam museli přijít až po objevení Ameriky a zřejmě ne tak rychle po objevení Ameriky. A co tam teda pěstovali jako to původní zemědělství, to, co vzniklo před těma 10 000 let, tak co tam domestikovali? Co tam měli? Bylo to z takových těch staple foods, to znamená z škrobnatých hlíz. Tak taro, to je aronovitá, jam, což je dioskoreáce, ty tam byly vždycky, ty tam byly původní a to bylo v nížině. Pravděpodobně tam byla cukrová třtina, banány, který se užívají nejen jako sladký ovoce, ale i jako navaření, v podstatě jako škrobnatá škrobnatá potravina. Samozřejmě v bažinatých oblastech to bylo ságo. A potom spousta ovoce, nebo nějaký ovoce, z toho ovoce, to jsem si uvědomil, to mi ukazovali v Ohu, v té vesnici, to bylo takový jako základy ovocnářství, že jo, protože říkali tam, že my jsme si stromy, který nám chutnají a mají ty dužnatější plody, tak ty jsme si vybrali v tom pralese a zasadili jsme si je do vesnice. A to měli pro Pomecia pinnata, což je Ježišmarja, sapindáce, což jsou teďka podle nového systému do toho mají patřit naše javory, ale naši taxonomové to strašně neberou. Ale je to příbuzný liči. Je to stejná skupina jako liči. Že jo, protože já teďka přemýšlím, asi i nějaký cukrový třtiny. To se předpokládá, že některé ty cukrové třtiny tam můžou být původní a určitě jsem na něco zapomněl. Jo, ale jako hlavní je teda jam, batáty, které jsou samozřejmě dovezený, ale to oni neberou. Prostě kdybych jim říkal, že batáty a ananas nejsou jejich původní potravina, tak na mě budou koukat jako na totálního idiota, protože time belong to Buna, že jo, čiže čas patřící duchům, což je s otcům, což je s předtím, než tam přišli Evropani k ním, tak to už se tady pěstovalo, že jo. Takže když si teďka na ty zahrádky vzpomínám, no tak v podstatě taro a jam. A to teda bylo paralelně domestikovaný i někde jinde, to není jako, že by se to z té papuji rozšířilo na ty další místa, nebo jo? Aby řekl pravdu, nevím, tohle to nevím. Kde jako byly ty počátky toho zemědělství, co se odkaď kam rozšířilo, opravdu nevím. To nevím. Dobře, děkuju moc. Prosím. Jak tam vlastně na Papuji funguje vláda, o čem vůbec rozhoduje, nebo jestli je spíš formální? Takhle, vláda. Papua je v podstatě získali samostatnost v 75., což znamená, že mají 45 let od teda nezaměstnanosti, teda nezávislosti, pardon, od nezávislosti, přičemž platí, že jim tu nezávislost spíš Australani vnutili, než že jako by si ji nějakým způsobem vybojovali. Dokonce nějak se někde traduje, že na nějakém setkání
takových těch náčelníků říkali, no snad si může my rozhodnout, když chce mít samostatnost, vy nám ji nebudete nutit, jo, nebo něco takového. Takže jako národně osvobozenecký boj nějak úplně nefungoval, že jo, vzhledem k tomu, že ty kmeny spolu válčej, tak oni svým způsobem ty Australani prej proti nezávislosti byli Highlandři, protože se báli, že ty lidi z nížiny je pak nějak jako převálcujou. Ale co je zajímavé, že za těch 45 let tam došlo k žádnému převratu. Všechny výměny vláčily volbama, což je daný možná ale tím, že kdyby k tomu převratu došlo, tak ta vláda má tak malý pravomoce, že by jako to na většině míst nějak úplně nepoznali, že jo, nebo něco takového. Jedině, kde se bojovalo, je Bougainville, že jo, protože ty mají ten měděnej důl a tam chtějí tu samostatnost, protože si myslej, že v podstatě z toho měděného dolu dostanou ty peníze pro sebe a nepou centrální vládě. A volby jsou klasický, mají westminsterský systém, tradiční, když já jsem tam byl, tak mě westminsterský systém, to je z první na pásce, vyhrává, což vede k tomu, že na jedno sedadlo, na jedno křeslo poslanecký je 15 až 20 kandidátů, takže kdo získá 15%, tak vyhrává. Že jo. Teďka to trošku zesložitili, že je to takový trošku blížší tomu australskému systému, že každý musí dát 3 hlasy a ty druhý a třetí hlasy se pak nějak přičítají. Že jo? A nicméně volební boj je volební boj, že jo? Protože jestliže vím, že jeden kandidát je silnější než já, no tak nejlepší je mu spálit baráček a on pak nebude mít peníze na to. Takže doporučuje se nejezdit tam těsně před volbama a těsně po volbách. Jo, my jsme měli i problém dostat se na Mount Wilhelm jeden rok, protože bylo po volbách a vyhrál to chlap ze zhora. No a díky tomu, to je jako ze zhora údolí a díky tomu, aby se mu pomstili za vítězství ty, který prohráli, tak mu vyhodili všechny mosty na cestě k jeho vesnici. Že jo? Jo, takže je to taková vláda, kmeny mají customary land ownership, to znamená, který území patří každému kmenu, má každý kmen vědět a strašně se brání tomu zavíst pozemkový knihy. To přece každý musí vědět. Jo? Což vede samozřejmě k častým bojům mezi kmenama, protože my víme, že tohle to patří nám. Nejčastější důvod, proč se tam bojuje, je, že jsou teďka telekomunikace, strašně populární jsou tam mobilní telefony, že jo? No a mobilní telefon se postaví na vršku. No vršek je většinou na území tří kmenů, že jo? Protože to je přirozená hranice. No a teďka každý kmen chce kompenzace za to, že tam postavili tu translační věž, že jo? No a když jí nezaplatí, tak co se udělá? No jde se tam a běž se pokácí, tečka. Že jo? Jo, stejně tak to, co jsem ukazoval, tak to bylo kvůli Exxonu, že jo? A Exxon platí vládě. A vláda má dávat ty kompenzace kmenům, na jejich území to je. No vláda včas nezaplatila, no tak se jde a honí se kdokoliv z Exxonu tam přijede, že jo? Prostě nebudou honit vládu, budou honit toho, co tam jedou, že jo. No takže vláda to vyřeší tím, že s těma botanikama, který mají kontrolovat invazní druhy na pipeline, tak s nima pošle armádu, no, aby je hlídala. Jo, takže je to občas takový veselý, že jo. A zajímavý je, že i v těch, přestože Bělochu je tam strašně málo, takže i v těch demokratických volbách často, nevím, jak je to teď, ale často vyhraje to křeslo bílej. V Madangu dlouhou dobu byl bílej guvernér a dokonce byl ve vládě jako Minister for Intergovernmental Affairs, což je krásný jméno pro ministra řešící kmenové války, že jo? Že Běloch bude ministr, který bude řešit kmenové války, že jo? Protože o něm si byl jistý, že bude jedinej nestranej, jo?
Může ještě dotaz k těm, jamům. Tak no. Je to vyloženě jako Dioscora batatas, nebo jako i nějaký jiný druhy? Protože ono těch smodinců je jako hodně. Aby řekl pravdu, nevím zase. Jo. Ono jenom, kdyby se měla dělat, co jsem viděl, tak ta variabilita banánů, který tam jsou, je obrovská. A vůbec nevím, jestli to někdy někdo dělal. Stejně tak, jako s tou Dioscoreou, která to opravdu je, a který jsou to, jediný, co o tom můžu říct, že bohatství těch odrůd, který tam je obrovský. Ale jak je to klasifikovaný, to nevím. Jo. Já to jenom jakože, proč se na to ptám, jako kvůli uvaze, nebo co říkala Celie, jestli to tam jako domestikovali přímo tam, ten jam, tak jsem právě uvažoval, že jako, jako těžko říct, jestli tam jako domestikovali jako ten jam, který, řekněme, jako se prostě pěstuje tady u nás, že jo? Nebo jako dobře, pěstuje u nás, který se jako pěstuje lidi občas na zahrádce, ale jako tím, že těch jamů je jako mega moc, tak jako možná tam mají nějaký jako jiný svůj vlastní jam. Jo, ale tohle to nevím. Protože jako, na to vlastně jsem... jako spousta těch pitek z té čeledi Dioscoreace jako dělá nějakou hlízu a jako řekněme velký procento těch hlíz se dá jako jíst. Takže jako ono není jam jako jam prostě z tohohle hlediska asi. No je to, že jo, jako a co se tam pak dovezlo a co tam pěstujou, opravdu nevím, že jo, to je jako to taro, že jo, a kromě toho tam mají to čínský taro, který já s tím mám problém to od sebe rozeznat, že jo, zvlášť vzhledem k tomu, že zase jsou tam ty různý odrůdy a různý tvary, jo, a je to dovezený taky z Jižní Ameriky, že jo, takže co se tam pěstuje dneska a co tam bylo, nevím, jestli to vůbec někdo vlastně, jestli tam nějaký jakovýhle výzkum vůbec byl. Že taro je jihoamerický? Ne, to taro konkon je jihoamerický, to je ta Xanto, ježiš, teďka mi to vypadlo, já se musím podívat. Mám to tam napsaný. Jo, ale Caucasia esculenta je, to není americký, to je... Ne, Caucasia esculenta ne, to taro konkon, o který jsem říkal, že ho tam doveze a měl jsem tam na obrázku a teďka mi to vypadlo, mám tam to tam napsaný. To je jo americký druh. Jo, i tím jenom říkám, že dvě velmi podobné plodiny, oni je poznají, protože je pěstujou, že jo, ale... Jo, Xanthozoma sagittifolium. Ano. Děkuju. Jo, a kdy kterou plodinu tam jak dovezli, nevím a nevím, jestli to vůbec někdo tenhle ten výzkum dělal, že jo. Stejně tak, jako tam mají... No, vypadá to, jo, já prostě, když k tomu přijdu, tak v podstatě... Nepoznám, že jo, no. Jo, to u nich samozřejmě, protože to přece pozná každý, že jo, no. Dobrý večer, ahoj. Ahoj. Já se možná ještě zeptám k tomu zemědělství, jaký tam jsou teda introdukovaný domácí zvířata, hlavně teda ty prasata, který se tam hodně pěstují, a ještě něco dalšího? Ze zvířat, no hlavně ty prasata, co si pěstujou, oni mají v bílkovin v obrovský nedostatek, jo? Oni z bílkovin mají obrovský nedostatek z kakaruk. Kuřata, že jo. To je teďka strašně populární v každé vesnici slepice. Dovezli tam králíky, ale ty moc úspěšní nejsou. To říkám z toho důvodu, že jsem zase vzpomněl na Keneta, toho našeho technika, když popisoval, jak jim do vesnice přivezli králíky, že jo, a říkal, no, to vypadá úplně jako kuskus, liš akorát uši má jako fíkový listy a nemá bilum, že jo. A bilum je taková ta taška, co oni nosejí na hlavě,
Ale taky v podstatě zvířata se dělí na ty, co mají bilum, to znamená vačnatce, čili že co mají kapsu, že jo? Čili že pro ně popisoval králíka, jak bylo kouzelný, že to je v podstatě jejich kuskus vačnatec, který nemá kapsu a uši má jako fíkový listy, že jo? Jo. Takže to jiná z těch zvířat tam moc nemají. Zajímavý je, jak chovají kasuáry. Nejsou schopní je chovat, to znamená rozmnožit, ale když se jim podaří ulovit starou, tak pochytaj kuřata, nebo jak se tomu říká u kasuára, a pak je dochovají do jateční velikosti. Ale to, že by byli schopni dosáhnout toho, že by je měli doma a ona snesla vajíčko a vysadila je, to se tam zatím neděje. Jo? Takže těch zvířat je tam strašně málo. Jsou na ještě k těm králíkům nemají jako problém s tím, že králíci jako celkem nesnášejí teplo? Mají. Nebo možná to má nějaký hodovní špomena? A viděl jsem to, že je jednou dovezli a o králíky nemám strach, že by došlo k tomu, že by utekli a namnožili se. To v tom tropickém... Už nevím, jako kolik to je stupňů, ale vím, že když je jako teplota vyšší než teďko, nevím, 30 něco, takže jako to poměrně spolehlivě kastruje samce. Že jim prostě umřou spermie. Tohle to já nevím, ale není to překvapivý a věřil bych tomu, ale já si myslím, že budou mít i v podstatě problém se tam ty králíci napást, že jo? Oni jsou na tu trávu. Jo, a myslím si, že i ta vlhkost a choroby, to pro králíky bude taky problém, jo? Takže snažili se, ale to se jim nepodařilo. To, co se tam úspěšně rozvíjí a co v těch vesnicích je, jsou teda ty kakaruci, to znamená kuřata. Jo. No a pak tam chovají ty holuby a to nevím. A to myslím, že všechno, co tam takhle chovají, je, když vyberou vajíčka nebo spíš teda vyberou mladý a dochovají. No. Mm-hmm. Jakože nejsou schopni rozmnožovat. Děkuju. Takže počkáte, že se tady to ukazoval, to bylo jako na jídlo teda? Prosím? Ten holub korunář, který jsi zajídlo. Hustý, ty jo. Je tuhej. Můžu říct, je tuhej. Jo? Jo. Já tak jsem to pochopil. Když jste to ukazoval, tak jsem myslel, že to mají jako mazlíčka prostě. Oni to měli vložně na jídlo, tak to jo. Prosím vás, jako, když mám nedostatek bílkovin, tak jako u nás ze začátku děti se s tím mazlej, no a když to je jateční váha, no tak se ho sežere, no. Teď je to jako u nás... Jasně. Jo, to je jako taky uzlátka krásný, no a teďka se sežerou, no. Jasně. Jo, prostě... Jo, jako mazlíčky občas mají... Jako mazlíčky mají občas toho, ty stromový klokany, to jsem viděl. Ale to jako spíš takový ty vyšší vrstvy, to jsem neviděl. Jo, prostě ve městech, ve vile, že si chovají toho stromovýho klokana. Ty kaloně jste ještě ukazoval. Kaloně? No. No ale kaloni to není chovaný, ty se lovějí. To jste ukazoval, že tam ty děti měly ty malý kaloně. No jo, tak děti si je odnesli domů na hraní a on buď k ním chcípnul, nebo byl tak velký, že ulít, že jo? Jo. Jo, to jako, že by... jak ho odnes... Jo, prostě on se jich drží a pro dítě je to zábava na chvilku, ale jak dlouho to tomu dítěti vydrží, no myslím si, že je to jako, když by maminka nedohlížela, jako když našemu takhle starému dítěti dáte morčátko, no tak pár dní si s ním bude hrát a pak morče buď zdrhne, nebo... Jo, že je to jako dost efemérní. Je to je dost efemérní, ano, jo, to je hezky řečeno.
No, jo, ještě teda k vašemu vybavení, tak jsem zaregistrovala někdy před pár lety zprávu, že čeští vědci na Papui Nové Gvineji mají několik desítek metrů vysoký jeřáb pro své výzkumy, tak bych se jenom chtěla zeptat, jestli to tam máte a využíváte, nebo jestli je to ještě asi nějaká jiná skupina. To je náš, respektive já teda říkám, že tam jezdím, že jo, já jsem tady každil v obrok a před 2 lety jsem měl nějaký zdravotní problém, čiže já jsem tam byl naprosto 2017 a bylo to postavený po tom, co já jsem tam byl. Jo? Ale v podstatě je to Vojtův jeřáb. Jo, Vojty Novotnýho. Jo? Čili, že, a je 4 kilometry od té stanice, co máme v Nagada Bay. Jo? Takže a je využívaný. Je využívaný a ta poslední exkurze, co já jsem nebyl, tak na tom jeřábu byla. No. Takže je tam. Jo, dobře. Tak děkuju. Prosím. Já bych měl možná takový jako praktický dotaz, jak moc je náročný, když bych chtěl prostě přijet na Papu, si tam dělat nějaký vlastní projekt a řekněme přidat se k již existující infrastruktuře a jak je náročný případně papírování s vývozem vzorku a takovýhle věci. Začnu papírování s vývozem vzorku děsný. Jo? Prostě oni jsou bordeláři a od Australánů získali takovou tu snahu úřadovat. Čiliže když máte velký úřad, kde je ještě bordel, tak to jako, jo, jako dostat víza je občas příšernost. Jo? Research víza, myslím. Jo? Takže a dostat export permit, to je jako nightmare. Jo? Ale na druhou stranu nějak se to zařídit dá. Přidat se ke skupině, je to stanice, kam jezdí lidi i z jiných institucí než naší, ale musí si na to sehnat peníze a zaplatit si to a je to hodně drahý. Jo? Prostě musí ty náklady, které jsou nějakým způsobem refundovat. Čili že chce to hodně peněz. Jo, ale jináč buď hodně peněz, anebo dělat na projekty, které tam jsou. Že jo? Jo, takže tohleto já by se musel přes Vojtu zase. Mimochodem Vojta tam převčírem odletěl, takže je teďka v Moresby v karanténě. Vojta Novotný. Včera jsem s ním mluvil. A takže možný to je, řada lidí z velmi různých institucí tam opravdu byla. Jo? Takže je, ale musí si člověk na to sehnat peníze, protože celá stanice, není na to žádný není na to žádná institucionální podpora, to znamená, všechno jde z grantu. Tak jo. Ještě se chce někdo zeptat, ptejte se, proč jináč už to asi zabalíme, že jo? Už kecám dlouho, už je. Co, 2 a 3/4 hodiny, jo? No, tak jo. Mě možná ještě napadla otázka, já se s dovolením ještě vrátím k malárii. Teď jsem našel studii, vím, že na ní úplně lege artis je podle abstraktu, ale že se anofelové většinou orientují na tamní větší savce, tedy na člověka a prasata. Nemůže to být ten důvod taky, proč jako se jim na těch horách, kde by to ještě jakž tak zvládli, nedaří? Jako jestli tam třeba nemají méně těch prasat, jestli nejsou chudší v uvozovkách. Ne? Ne. Zcela naopak. Prasata jsou podstatně víc v Highlands. Prasata jsou v Highlands. Když je v Highlands nějaká velká slavnost,
My jsme tam byli, když byl vzpomínka na manžela někoho, a kdo tam nepřijel s prasetem jedním, tak prostě byl totální loser a manželka dala k dispozici 5 prasat. Prostě takový ten obrázek, jak jsme šli, jak jsem říkal, Bunnies Belong Pigs, tak to bylo z Highlands. Čili, že víc prasat je v Highlands. Jo? A Highlandři si potrpějí na to, aby ukázali, neviděl jsem, že by někdo byl tak rád dával najevo svoje bohatství a bohatství dáte najevo jenom prasetem, že jo. Za prasetem koupit cokoliv. V podstatě dobrá nevěsta může stát 8-10 prasat, ale to musí být hodně dobrá nevěsta, jo. Čili když si kupujete ženskou, tak i když se nakonec zaplatí penězma, tak navrch to musí být aspoň 10 prasat. Děkuju, to jsem nečekal takhle. No jo, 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 v těch Highlands ty prasata jsou taky, oni jsou i lepší kuchaři, že jo. Nám to mumu dělali ve Vanangu, no a příští jako běh exkurze to Vojta zařídil, že už ho nedělali vanangský, ale dělali ho kluci z Highlands, který to umějí podstatně líp. Jo, a jako je to obrovský rozdíl, jak skvělý dokáže udělat Highlandři prase proti tomu, jak ho udělají lidi z nížiny. Jo? Takže na prasata jsou ty Highlands bohatší. Tak jo. Tak to asi, pokud ještě ty už spolu tady, tak ještě zdravím a musím říct, že tě slyším asi po třetí nebo po čtvrtý a pořád je tam něco novýho a pořád